Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. A já už přivítám tedy dnešní naše hlavní dva protagonisty Vítka a pana VK. Dobrý večer. Ahoj Martine, zdravím tě, zdravím všechny, přeju krásný páteční večer, jsme tu opět s vámi, od mikrofonu zdraví Vítek, já doufám, že se s námi nebudete nudit v následujících 2 hodinách čistě našeho dialogu a ve 3 hodinách se zapojíme s vámi, s vašimi telefonáty, dotazy, takže hezký páteční večer a ahoj i VK. Ahoj Vítku, ahoj Martine, já vás opět zdravím, zdravím naše posluchače, čtenáře, začínáme skoro už v tradičním čase, nějakých 15-17 minut po 19. hodině, takže já vás všechny zdravím, no a pustíme se do prvního tématu. Já ještě připomenu, že jsem si zapomněl zavřít okno a jezdí tady kolem auta poměrně i hlučně, ale to nevadí, já myslím, že v rámci toho mojeho úvodu to nebude tak příliš znát. Takže Brave New World je tady. Zástupce Světové zdravotnické organizace společně s britskou královnou oznámili, že se lidé mají připravit na odebírání dětí z rodin v zájmu ochrany zdraví a boje proti COVID-19. Každý přitom ví, že koronavirus děti napadá velmi zřídka a jsou velmi proti němu přirozeně imunní díky T-lymfocytům. Záminka globalistů pro rozdělování rodin a odebírání dětí je na světě. Programovací rituál ze zahajovacího ceremoniálu Olympiády 2012 v Londýně tak dojde svému naplnění. Světová zdravotnická organizace prý zjistila, že šíření COVID-19 se přesunulo z ulic do domácností mezi členy rodiny a proto je třeba začít rodiny monitorovat, oddělovat z nich nemocné, dospělé rodiče, prarodiče a osiřelé děti následně dočasně umisťovat do zařízení sociální péče. S tím se pojí i také zahajovací ceremoniál Olympiády 2012, který jsem zmínil v Londýně, který odhalil v projekci epidemii koronaviru, jeho šíření vzduchem, Gretu Thunberg s dlouhými copy, Borise Johnsona v nemocnici, 5G radiační věž na budoucí britské bankovce a tancující lékaře v nemocnicích. Sednářská olympiáda domu Sion byla děsivou projekcí budoucnosti a programovacím rituálem. Od předpovědi uběhlo 8 let, celkem 8 paprsků z kola života a všechno, co se v zahajovacím ceremoniálu objevilo, se v roce 2020 vyplnilo. Kromě jediné věci. Budou nám chtít sebrat i naše děti? V ceremoniálu to bylo jasně předpovězeno. Záminkou se může stát cokoliv. Třeba odmítnutí rodičů nechat děti očkovat. Zdá se tedy, VK, že se vyplňuje i tohle poslední hřebík do rakve v rámci té projekce budoucnosti předpovědi olympiády ceremoniálu v roce 2012. No, zcela jednoznačně a zcela určitě v souvislosti tedy s tím, čemu došlo v Berlíně teď ve středu. To je ten poslední článek na Aeronetu, který si asi Vítko nečetl, ještě si nestihl. Ten headline, ano. No, ale to je přímo vlastně ta souvislost. Já to jenom velice stručně zkrátím, tu informaci, že vláda Angely Merkel na jednání vlády teď ve středu odsouhlasili předlohu novely, respektive nový zákon, který má zavést takzvané imunitní karty nebo imunitní pasy, které budou vyžadovány ze strany provozovatelů hromadné veřejné dopravy, aerolinek, vlaků, autobusů, taxíků, prostě všech prostředků a firem, které provozují veřejnou dopravu, plus k tomu budou všechny státní úřady, to znamená, nebudete moci se de facto pohybovat v onom volném režimu v objektech státních úřadů. Pokud nebudete mít tento certifikát, tak se na vás budou vztahovat, tedy podle návrhu tohoto zákona, časově neomezená omezení vašeho pohybu a vašeho vlastně pobývání v těchto státních objektech. Znamená to, že byste celoročně museli nosit prostředky osobní ochrany, abyste nenakazili druhé. To znamená
celoroční nošení roušek, zřejmě i nějaké ty rukavice. To je asi předmětem nějakého dalšího řešení, jednání tady německé vlády. Včera byla tady na německé televizi taková diskuze, byla tam i reakce Angely Merkelové. Někteří poslanci to totiž přirovnali k tomu, a velice překvapivé, jako že i zelení velice proti tomu jako vystoupili, že je to v podstatě nástroj na vytvoření segregované společnosti lepších a horších lidí. To mě docela překvapilo, že tohle to jsem slyšel od lidí, kteří jako jsou považováni za globalisty, ale oni ne všichni jsou úplně tupí. Někteří z nich, nebo některým konečně dochází, o co se jedná, o co se hraje, a některým jedincům i vlastně mezi takzvanými sluníčkáři to začíná postupně docházet. Ono dojde k tomu, že zkrátka lidé, kteří nebudou mít imunitní certifikát, nebudou mít imunitní pas, stanou se občany druhé kategorie. To znamená, zatímco lidé, kteří budou mít imunitní certifikát, budou moci volně cestovat, budou moci využívat volně a svobodně všechny prostředky dopravy, budou moci si kupovat letenky a létat po celém světě s těmito certifikáty, které budou mezinárodní, budou mít mezinárodní platnost. To je důležité, to zmínila Angela včera, to znamená mezinárodní. A je to přesně podle tedy návrhu Billa Gatese, který mluvil o International COVID Passes, to znamená o mezinárodních, nebo passports, že o mezinárodních pasech na COVID. Tohle to je ten model, který tady teď Angela Merkel chce v podstatě ukotvit a uzákonit. To znamená, že tito lidé budou moci volně cestovat. Ti, kteří nebudou mít tento certifikát, tak a teď velký otazník. Vypadá to, že aerolinky některé vás umožní přepravit, ale za mnohem vyšší ceny, protože budete představovat vyšší riziko, přičemž pozor, všechny aerolinky ze zákona musí být pojištěné proti škodovým událostem, proti epidemiím, proti problémům a tak dále. To znamená, vy jakožto bez certifikátu cestovatel představujete pro aerolinku vyšší riziko, takže v lepším případě vám umožní cestovat s nějakým náhubkem, s nějakou maskou, nějakým návlekem na hlavu a na ruce. V lepším případě za tučný letecký příplatek. Mluví se o nějakých 80% příplatek. Až 100%. Dvakrát dražší lístek. Jedna možnost, ale to je to ještě ta lepší. Druhá možnost je, že aerolinky, aby neriskovaly, že je hygiena uvrhne do karantény jejich letadla, kdyby se tam objevil jeden jediný nakažen, tak bude tyto lidi úplně odmítat. Což je mnohem pravděpodobnější. Mnohem pravděpodobnější. A teď to mluvíme jenom o aerolinkách. Teď si vezměte provozovatele vlaku. Regionální, mezinárodní provozovatele. Vezměte si provozovatele autobusů. Nejenom meziměstských, ale i uvnitř měst, to znamená městský hromadný dopravy, tramvaje, autobusy, trolejbusy ve velkých městech, metra, samozřejmě taxislužby, automaticky všechny ty Ubery a všechny ty Bolty a tak dále, tak dále. To znamená, všechny tyto firmy, tyto společnosti, které provozují veřejnou dopravu, tak se budou muset tímto, zřejmě bude přijatý ten zákon, tímto novým německým zákonem řídit. A to už je, doufám, jasné, co to znamená. Pokud jste četli moji první knihu, tak vám to najednou docvakne. Omezení pohybu obyvatelstva s cílem naprosté, absolutní, totální kontroly vašeho pohybu
z bodu A do bodu B pod záminkou režimu, nyní už mluvíme o globálním režimu, globální vládě, ochrany zdraví populace. A je vymalován. To znamená, že bez jediného výstřelu řízení na šesté prioritě války, oni toto dokážou bez jediného výstřelu řízením na páté prioritě. Globalisté. Dumsio. Proč je to důležité? Kdyby došlo k válce na šesté prioritě, k té sprosté, brutální, to znamená bomby, rakety, tanky, vojáci. Když by obsadili zemi a vytvořili okupaci nějakého území, k jakým procesům by došlo? No, k zákazu vycházení, k zákazu shromažďování, k zákazu cestování, k uzavření hranic, k nastolení restrikcí. A k čemu došlo nyní v rámci řízení na páté prioritě, v rámci ochrany zdraví? Zákazu vycházení, k omezení pohybu, k zákazu shromažďování, k uzavření hranic, k omezení občanských práv. Došlo tedy k tomu samému, jako kdyby proběhla válka. Jako kdyby nepřítel obsadil země Evropy a převzal veškerou moc a k uchopení kontroly nad obsazeným územím by přijal tato omezení. Ale protože k ním došlo na páté prioritě řízení, nikdo se nebrání. Nikdo z obyvatel nevezme zbraň do ruky, protože není důvod. Nikdo nepřijel s tankama, nikdo nepřijel s vojákama. Naopak, je to v uvozovkách ve jménu ochrany zdraví, ve jménu dobra. A to je koncept skvělého nového světa, Brave New World. To je ona dystopická vize světa, kdy ve jménu dobra je nastolována diktatura, despocie a omezování občanských svobod do takového, řekněme, důsledku, že byste nenašli jeden jediný rozdíl v případě, že by se jednalo o válečnou událost a vojenskou okupaci. Ani jeden rozdíl byste nenašli kromě těch výstřelů samozřejmě a kromě těch desítek tisíc nebo stovek tisíc mrtvých vojáků. To by byl ano ten rozdíl. Jinak žádný jiný. Proto znovu pohled na vysoké procesy řízení je komplikovaný pro veřejnost z toho pohledu, že ta veřejnost je stále v rolích těch mravenců, kteří nejsou schopni pochopit princip fungování fúzního reaktoru. Protože ty mozečky jim to nepoberou. A úkolem alternativy je udělat z těch mravenců trochu větší brouky, potom ještě větší živočichy, ještě větší až nakonec člověka, a nakonec někoho, kdo dokáže používat vlastní hlavu na přemýšlení a ne jenom na dívání, poslouchání a ochutnávání jedů, které si koupí v mezinárodně vlastněných nadnárodních obchodních řetězcích a supermarketech. To je právě ta úloha té alternativy. A lidem musíte dávkovat tyhle ty informace velice opatrně, protože jinak by nepobrali spoustu věcí. Ale znovu je třeba říct, že pokud jste četli ty moje knihy, tu první, tu druhou, tam máte projekci. A mě netěší, že se to vyplňuje. Já jsem
jak říkám, to byla tenkrát vlastně dohoda s Adamem, že teda něco vydáme, nějaké tady ty věci, ale já z toho nemám radost, protože lidé nejsou na akceptaci těchto informací připraveni. Vůbec. Ani co by se za nehet vešlo. To znamená, lidé nechtějí slyšet pravdu, nechtějí být konfrontováni s pravdou, chtějí žít v představě a v iluzi, že bude lépe. Konec konců vidíte, že jedna politická strana v České republice na tom založila své volební moto, volební heslo. A samozřejmě vědí, co dělají. Já bych si nedovolil říct, že bude lépe, že bude líp. Vzhledem k tomu, co se chystá. Ale naší úlohou je na alternativě lidem ukazovat nebo nechávat nahlížet pod onu pokličku, aby viděli, co se odehrává, a ty procesy, které potom probíhají už takzvaně v politice a probíhají na, řekněme, té oficiální úrovni, tak to už jsou potom jenom ty důsledky těch procesů. Potom, když slyšíte, že německá vláda chce zavádět imunitní certifikáty a když britská královna upozorňuje, že se mají lidé připravit na odebírání dětí v zájmu toho, aby se vlastně ochránili před virem. Když slyšíte od zástupce Světové zdravotnické organizace, že šíření viru se prý údajně přesunulo z ulic do rodin, a on tam říká, a proto my musíme teď jít a hledat v těch rodinách ty nakažené, odstraňovat je, odebírat je, to znamená odvážet je pryč a izolovat je, aby nenakazili, a koho v té rodině, aby nenakazili. Známe přece fakta. Když někdo onemocní v rodině, tak onemocní všichni té rodině dospělí. Takže zástupce Světové zdravotnické organizace Van Rijn v tom videu, o čem on vlastně mluví, co se stane, když z rodiny odvezete všechny nakažené, rovná se všechny dospělé, no zůstanou tam nezletilé děti, které se nemůžou starat sami o sebe. Ne? Takže když odvezu do karantén všechny dospělé, tak sociálka ty děti vezme a umístí je do těch sirotčinců, které byly zobrazeny na zahajovacím ceremoniálu londýnské olympiády v roce 2012. Tam to bylo vidět. To znamená ty řady těch stovek postelí, na kterých jsou jenom ty děti a okolo ty zdravotníci a jak tam projíždí v podstatě ty postavičky z té knihy Peter Pan, tak ta iluze v podstatě jakoby zdravotního ústavu, to znamená oficiálně, to byl ceremoniál na oslavu britské zdravotní služby NHS, ale ve skutečnosti to bylo okopírováno z knihy Peter Pan a tam nefiguruje nějaký nemocniční ústav, ale sirotčinec z postele. To je ta scéna. To znamená, ano, bylo to naroubované v tom ceremoniálu jako na nemocnici, ano, to ano, ale ten obraz pro ty lidi, kteří znají ty souvislosti, tak to byl to výjev projekce globálního sirotčic. Odebírání dětí, protože ty děti, když z těch nakažených rodin je odeberou, tak půjdou do těch zařízení britské sociální péče, rovná se tedy do těch sirotčiců v dikci státu. A proto, když vidíte, co se děje s tímto virem nebo s touto virovou nákazou, tak se nestačíte divit, kam během několika měsíců to zachází. To znamená, já teď neznám vzpomnětí ta čísla v České republice, kolik je tam těch nakažených, nějakých 7 tisíc nebo 8 tisíc, to znamená ti, kteří jsou diagnostikovaní,
ale zemřelo jich jenom nějakých 250, 280, teď mě neberte za slovo, je to nějak takhle to číslo, jsem se díval v polovině týdne. Takže pro boha, daleko více lidí zemře na, jak říkám, na, já nevím, jiné druhy, jiné typy nemocí, mnohonásobně více za rok, než je tenhle ten koronavirus. To znamená, když já nechci používat jako nějaké příměry, ale když zemře v národě, který má 10 milionů, nějakých 280 lidí s průměrným věkem nad 80 let, zlobte se na mě, ale samozřejmě, že to je pro ty jednotlivé rodiny tragédie, to bez pochyby, ale neopravňuje to a nedává to smysl, aby vláda dělala ty kroky, které dělá, to znamená, aby tak ochotně zavírala biznesy, aby zavírala ekonomiky, zavírala fabriky, omezovala svobodu pohybu, zakazovala shromažďování. Zkrátka nedává smysl. Já rozumím tomu, že vysoká míra nějaké úmrtnosti v jiných zemích, například v Itálii, ale i ve Spojených státech, je, řekněme, mnohem vyšší, je velmi vysoká. Těch mrtvých v Itálii jsou už to jde do desítek tisíc, pokud jsem se díval, nějakých 28 tisíc mrtvých, nebo daleko více, já teď nevím, pak mě neberte za slovo. Takže to jsou opravdu velká čísla, ale stále jsou to menší čísla, než jaká jsou to čísla například při světových epidemiích tuberkulózy nebo jiných nemocí. Mnohem nižší, mnohem menší. To samozřejmě neznamená, že by se lidé neměli proti těmto nemocem bránit, to určitě ne, ale jedna věc zkrátka nedává smysl. Nedává smysl to, jak je možné, že tak ochotně všechny vlády západního světa byly ochotny vypnout své ekonomiky. Jako na povol. To není z jejich hlavy. Tomu dostali příkaz. Příkaz od domu SIO. To znamená od vyšších procesů řízení. Zcela jednoznačně. Přišly povely, přišly signály, zastavte ekonomiky, je potřeba nasunout prvky nového světového řádu. A jaké jsou to ty prvky? No já myslím, že pokud máte konceptuální myšlení, tak už víte. Jsou to prvky sledování. Samozřejmě všechny ty chytré karantény, všechno to sledování těch mobilních telefonů, těch pohybů, ve jménu ochrany zdraví samozřejmě. V žádném jménu ničeho jiného, samozřejmě zdraví, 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 ochrana a tak dále. To znamená vytváření mohutných databází, vytváření aplikací, plus vytváření certifikátu, které vytvoří ve společnosti přes noc, bez jakéhokoliv odporu, dvě skupiny lidí. To znamená, ono západní společnost, můžeme říkat kojskou společnost, někdo, globalisté, Dům Sion, postaví nebo udělá tak, že rozdělí západní civilizaci na dvě skupiny. Jednu menší skupinu, velmi malou, to bude skupina privilegovaná. Privilegovaných, to znamená lidi, kteří skutečně onemocněli, kteří dostanou certifikát, kteří budou moci volně svobodně cestovat. Druhá skupina lidí, ta většinová, větší, ta bude považována za podezřelou, nebezpečnou, za lidi s něčím, co by se dalo říkat, jako že jsou zvěrovou náloží, potenciálně můžou být nebezpeční. No a právě o tom se hovořilo včera na televizi, že se vytvoří dvě skupiny obyvatelstva. To znamená, vznikne tlak na vytváření diskriminace. Co udělá takový podnikatel? Zaměstnavatel, který má, dejme tomu, nějaký závod, má nějakou prodejnu, má nějakou výrobnu, to je jedno. Má tam 20 lidí. A on co?
je koronavirová krize, oni mu přijdou zaměstnanci a teď dva nebo tři z nich mají koronavirus, oni mu nakazí firmu, zatáhnou mu do firmy nemoc, nalítne hygiena a celou firmu zavře. To je likvidační pro podnikatele. Takže co udělá podnikatel po zavedení tohoto zákona tady v Německu? No, udělá to, že bude od všech lidí požadovat certifikát této bezinfekčnosti v první fázi. No a zjistí vlastně, kolik jeho zaměstnanců prošlo to nemocí a kteří mají nebo měli by mít, i když to ani není jisté, že budou mít nějakou imunitu po prodělání nemoci. Jistě víte, že to vůbec není jisté, ale zkrátka bude v lidech a hlavně v podnikatelích vybudována tato fixní idea, tak tato představa utpěla, že někdo, kdo nemá imunitu, respektive někdo, kdo nemoc neprodělal, tak představuje riziko. To znamená, pokud budou existovat tyhle ty imunitní certifikáty, dovedu si představit, je to reálné, že firmy řeknou, my zaměstnáváme nebo my otevíráme nějaké pracovní pozice, a my chceme při nástupu, dají to jako podmínku, předložení imunitního certifikátu, což automaticky vyloučí všechny žadatele, kteří ho mít nebudou. No a jak se k tomu postaví potom vláda? Protože vláda bude muset na to nějak reagovat, protože tohle to bude ohrožovat politiku zaměstnanosti. Celé jednoznačně. Co udělá vláda? No tak vláda udělá třeba to, že přijme nějaké nařízení, že tito lidé, kteří nebudou mít tedy tento certifikát, tak budou muset se nějak chránit. To znamená, zaměstnavatel je nebude moci vyhodit, ty zaměstnance, ale bude mít právo po nich vyžadovat, aby celoročně nosili roušky, celoročně nosili rukavice, nechodili do společného stravování, seděli aspoň 5 metrů mimo od ostatních zaměstnanců, na výrobní lince, aby byli daleko od ostatních, aby se změnil výrobní proces. To znamená, aby byli segregovaní od takzvaných těch zdravých, respektive od těch vyléčených, kteří mají tu imunitu a kteří mají ten imunitní certifikát. Tím vznikne ve společnosti indukovaná fašizace. To je fašizační proces. To znamená jedna skupina privilegovaných, druhá skupina ostrakizovaných. Mezi nimi vznikne nenávist. Nenávist mezi vlastními lidmi. Mezi lidmi vlastního národa. Na základě čeho? Na základě toho, že skupina nosatých pánů vyrobila někde nějaký virus, jiní nosatí pánové na to vyrobili nebo chtějí vyrobit vakcínu a jiní nosatí pánové propagují zavádění různých covid pasů a různých cestovních certifikátů a imunitních certifikátů. Protože když se podíváte, kdo je majitelem všech těch farmaceutických společností, které teď se snaží o vyrobení nějaké vakcíny. A kdo je vlastníkem všech těch společností, které se takzvaně angažují v, řekněme, v rozšiřování těch myšlenek na různé dekrety a certifikáty na cestování a na imunitní jakoby ochranu a tak dále. Tak ve všech případech tam zkrátka vidíte lidi, kteří pocházejí z těchto velkých biznesových řad, z těchto velkých společenství, lidé jako Bill Gates, jako Jeff Bezos, majitel Amazonu, je tam Bono z YouTube, to znamená velký globalistický kádr. To znamená, všichni tihleti takzvaně
hrajou na jednu notu a vytvářejí představu, že jedině ti, kteří jsou očkovaní, tak budou mít někde nějaká práva na normální nebo jakž tak normální život, ale ti, kteří nebudou mít očkování, tak nic. A není to vůbec, nemá to nic vůbec společného s nějakou dobrovolností. Jak mnoho lidí si říká, že mě nikdo nedonutí se nechat očkovat, ani moje děti. No, to jsou silná silácká tvrzení. Pokud tohle někdo tvrdí, někdo si myslí, že dokáže takhle odolávat. To není tak jednoduchý. Protože oni udělají to, co je naprosto jasné, to znamená, oni řeknou, že všechny děti, které chodí do školy, musí být očkované na danou nemoc, na COVID-19. Řeknou, i když ty děti to nenapadá, chápete? Oni řeknou, musí být očkované. Oni si najdou prostě záminku, musí být očkované. A teď. Děti bez očkování do školy nesmí. Ale protože školní docházka je povinná, tak jaké to má řešení? No řešení je jiné. Dítě musí být očkované a buď se souhlasem rodičů, nebo proti jejich souhlasu. A když to bude proti souhlasu rodičů, tak to bude realizováno formou odebrání dítěte sociální službou, která první, co udělá po odebrání dítěte, tak nechá vaše dítě naočkovat. To je ten princip. No a jak se tomu můžete bránit? No tak jedině tak, že emigrujete do nějaké ještě relativně svobodné země, kterých už teda rozhodně moc na tady té planetě rozhodně není. Co byste museli na Kubu, možná do Severní Koreje, no a to by tak asi skončilo. Protože i na Kubě třeba, nebo v Iránu, jsou už teď takové jakoby signály, jako že tam budou prostě očkovat a tak dále, tak dále. To znamená, i tam to dorazilo. Není řešení na povrchu této planety. Zkrátka, pokud oni se proto rozhodnou globalčiky, že to bude mandatorní, bude to povinné to očkování, nevyhnete se tomu. Vyhnete se tomu možná jako dospělý člověk, jako dítě ne. Dítě vám seberou a napumpujou do něho vakcínu a jakýmkoliv způsobem. Tomu nezabrání. Jedině, že byste dítě vzali, že byste někam utekli, že byste někam se skovali, někam byste odjeli, já nevím, na Sibiř nebo do severních teritorií někde v Kanadě, tam byste se někde zašili, ale co je jenom teoretické, většina lidí zkrátka by nedokázala tady tomu vůbec odporovat. No a dospělý člověk, to je jiná situace. Dospělého člověka oni nebudou nutit, aby byl očkovaný, tedy budou na něho samozřejmě tlačit, ale oni to udělají takovým způsobem, jako to dělají v jiných věcech, když lidé jako nechtějí něco a má jim to být vnuceno. To znamená, oni řeknou, vy nebudete očkovaný, nebudete moc do obchodu, nebudete moc cestovat veřejnou dopravou, a najdou si způsoby, jak v podstatě vás zatlačit do kouta tak, že buď si to rozmyslíte a nebudete plně izolovaní ze společnosti. To znamená, když budete mít to dítě, oni na vás budou tlačit přes dítě. A když nebudete mít děti, nebo já nevím, budete rozvedení, nebo budete úplně sami, tak oni, když budou vidět, já nevím, že jste někde, já nevím, někde prostě v nějakým prostoru, kde neděláte problémy, tak se na vás třeba vykašlou. Ale pokud by těch lidí bylo víc, tak oni třeba rozhodnou, že lidé, kteří nejsou očkovaní, představují teroristy. Protože jak k tomu přijdou? No přece člověk, který je neočkovaný, se může stát roznašečem viru. A bude chodit mezi lidmi a bude roznášet. To znamená, bude roznášet nemoc, bude poškozovat ostatní, bude je ohrožovat. No a to je co? To je akt terorismu. To znamená,
oni, když na to budou chtít takzvaně tupnout a šlápnout, oni přijmou zákon, že kdo nebude očkovaný a bude se vymlouvat proti očkování z jiného než prokazatelně zdravotního důvodu, tak bude označený za teroristu a bude obviněný z terorismu. Já vás upozorňuji, že román 1984 nebo 1984 od George Orwella, to není jako něco, co je daleko teď od realizace. V mnoha ohledech to dokonce přesahuje už to, co tehdy Orwell si jakoby tak nějak jako někde viděl. Je možné, že to spatřil v projekci samozřejmě nějaké iterace, protože to je velice pravděpodobné. Jedním z těch, kteří měli přístup k tady těm, řekněme, projektorům, nebo tak byl samozřejmě Jules Verne, který ten nepředpověděl ponorky a nepředpověděl cesty k měsíci a tak dále. On viděl samozřejmě, viděl ve vizích projekcích, ale to bylo na jinou diskuzi. Každopádně, oni když budou chtít tohleto prosadit, tak to takzvaně naroubujou na terorismus. To znamená, jako všichni budou očkovaní, teď tady bude skupina nějakých lidí, kteří nebudou očkovaní a kteří, když na ně skočí ten virus ze stromu, tak oni začnou roznášet, začnou zase nakažovat, jako, začnou nakažovat další lidi a další lidi a další lidi a budou to šířit, tak ne, tak proočkujeme úplně všechny. A ti, kteří nebudou chtít, no tak ty označíme za teroristy. Protože kdo by se nechtěl nechat naočkovat, že? Řeknu, dělej ten otazník. Ten stupidní otazník. Že nikdo vás nemůže nutit, abyste si do sebe píchali nějaké chemické látky. Ale oni to řeknou, je to v zájmu ochrany všech. Oni řeknou, je to pro dobro většiny, no a většina, ty se musíš té většině přizpůsobit. A když ne, tak jsi terorista. Jsi extrémista. To znamená, nejdřív tě vyloučíme z těch veřejných služeb té dopravy. No a potom to uděláme tak, že nastoupí státní úřady a řeknou, vy tady máte nějaké povinné zdravotní pojištění, že? Máte ho povinné. No jo, ale vy musíte platit dvojnásobek, milý pane, nebo milá paní. Ne dvojnásobek, pětinásobek, desetinásobek. Plaťte 50 tisíc měsíčně za zdravotní pojištění. Vy vyvalíte oči a co, jste se zbláznili? No ano, protože jste hrozba pro společnost. Jste hrozba. Nejste očkovaný. Jste považovaný za teroristu. Tak budete platit měsíční odvody na zdravotní 50 tisíc. A nezaplatíte, máte exekuci. A přijde exekutor a všechno vám sebere. Skončíte na ulici. Protože to je ta ekonomická likvidace. To oni umí samozřejmě. To je to nejsladší pro nosatý systém řízení. To znamená, to oni mají vymakané. Takže takhle oni udělají ten bič a garantuji vám, jenom by se spočítali na prstech jedné nebo dvou rukou. Na konci toho procesu, kolik lidí i přes tady ty sankce vydrží, odolá a nenechá se očkovat. To znamená, ty lidi to budou jenom bezdomovci, to budou lidi, kteří nic naprosto nemají co ztratit, lidi, které můžete marginalizovat na okraj společnosti a nikdo se jich ani nevšimne. Oni mají tyto prostředky řízení, tyto prostředky donucování. Vůbec ani netušíte, jak snadno oni donutí člověka k něčemu, protože ví, že mu mohou něco sebrat. Buď mu můžou sebrat majetek, nebo mu můžou sebrat dítě, nebo mu můžou sebrat úspory, nebo bydlení a jenom skutečně člověk, který jako nemá co ztratit, protože vůbec nic nemá. To znamená, je to někde nějaký bezdomovec, který je někde pod mostem. Tak jenom takový člověk je svobodný. Na takového člověka nemůžou vůbec nic. Jenom na toho bezdomovce. To je síla.
je to až skoro jako absurdní, ale takhle je nosatá společnost nastavená. To znamená, ve chvíli, kdy vám organizace a farmaceutické firmy v rukách, řekněme, nadnárodního světového sionismu vyrábí vakcíny a nutí vám, abyste si je píchali, a když si je nepíchnete, tak jsou sankce a jsou exekuce a obvinění z terorismu a z šíření nakažlivých nemocí. Všechny hysterie, které potom z toho pramení, různá udávání spoluobčanů, on nemá roušku, nebo on ji má špatně nasazenou a tak dále, a tak dále. To znamená, oni sedí, oni s těmi zahnutými zobáky se na to dívají, oni si mnou ruce a říkají si, tupí kojímové, to se nám to daří, to se nám to daří, oni jsou tak tupí. Takhle fungují ty procesy. A můžete lidem opakovat nahoru a dolů, že systém onoho světového řízení je nastavený na onu globální rovinu, to znamená dům Sion a dům Jahve, tyto dva domy, které mezi sebou v podstatě vedou boj o světovládu, a pod nima jsou národy otroků. To znamená, to jsou ony národy, které mají jenom tu roli těch zotročených národů, které jsou buď v pracovní pozici, ve výrobní pozici, ve válečné pozici, v pozici manažerů a tak dále, a tak dále. To znamená, oni jenom vykonávají dole příkazy jednoho z těchto dvou domů řídících. To znamená, buď pod jarmulí, anebo pod zástěr. To znamená, když půjdete tedy ze zhora, z toho procesu, tedy správců planety, tedy Progos, to znamená, máte onen vyvolený národ, který se rozštěpil zhruba na půl, to znamená, vznikl dům Sion a dům Jahve, tak oni mají představu o oné privatizaci planety třídy G. To znamená, tahle ta kyslíkatá planeta de facto poskytuje nějaké zdroje a minimálně v blízkém prostoru je jediná, která je obyvatelná, tak správcovství není dostatečné. To znamená, oni se dostali k termonukleárním zbraním kvůli tomu, aby mohli se postavit na rovinu syndikátu. Právě proto je velká souvislost s výskytem UFO zrovna ve chvíli, kdy lidstvo objevilo termonukleární zbraň. Jak tedy nejdříve atomovou, tak později tedy vodíkovou termonukleární. Přesně v téhle době se začaly tak intenzivně objevovat na naší planetě tahle tělesa. A přestože tohleto už by šlo mimo rámec naší diskuze nebo našeho zaměření, našeho pořadu, tak je to třeba jenom velmi lehce rozebrat. A to z toho důvodu, že nikdy nebylo v plánu, aby správci této planety měli přístup ke zbraním, které jsou jedny z nejničivějších zbraní v celém vesmíru. Termonukleární zbraň, vodíková zbraň, je jednou z nejničivějších zbraní v celém známém vesmíru. To není izolováno na povrch naší kyslíkaté planety. To platí celovesmírně. A oni toto vyčetli z kompendia Nefile. V podstatě z genetické zprávy, kterou nesou v rámci Amšala Charedim. To znamená, vyčetli ze zakodovaného mechanismu návod na vodíkovou bombu, na jadernou bombu, na atomovou bombu. Je tam mnoho instrukcí, mnoho návodů. A z toho se nečte systémem, že se díváte skrze mikroskop, ale s tou krví se komunikuje skrze médium. S tou krví se vede rozhovor. To je kapitola 36 syndikátu. Rozhovor s materiály. To znamená, lidé na vysokých úrovních rozvoje mozku
osoby, které žijí 1200, 1500 až 2000 let, to znamená s neukončenými telomery, tak mají otevřeny už v podstatě tolik filtrů, že dokážou komunikovat s hmotou, s materiálem, vést diskuzi, rozhovor na úrovni, která je nepochopitelná. A samozřejmě, že Židé tohleto, když vlastně se rozhodli, že získají zbraň tvůrců, Nefilim, tak získají ty informace z krevní linie po Nefilim, z Amšala Charedy. Povedlo se jim to. Znamená to, že se postavili Bohu. A reakce syndikátu byla taková, že když se zjistilo, že tyto zbraně se mají dostat na měsíc, kde budou rozmístěny a že jaderné zbraně se dostanou na další planetární tělesa, kde můžou ohrožovat některé jiné entity a další entity, byl vysloven generální zákaz pro celé lidstvo na opuštění povrchu planety. Proto skončily mise Apollo, byly zničeny všechny stavební plány raket Apollo, všechno bylo zlikvidováno a od konce 70. let už se nikdo nesměl dostat výš, než je nízká oběžná dráha této planety. Teď se něco změnilo. V téhle době. Došlo k nějaké dohodě. A není to důvod k radosti. Protože ta dohoda nebude zadarmo. Bude to za cenu plateb v podobě krve. V podobě dětské krve. V podobě kradení dětí, platba členům syndikátu. Pokud jste sledovali Above Majestic, tak jste tam určitě zaregistrovali jednu informaci, že některé z těchto entit se krmí takzvaně na bolesti. Ale taktéž jste tam zaregistrovali i to, že jiné tyto entity se živí lidským masem. Čím mladší, tím lepší. Je to jako srovnání kuřecího masa, mladého kuřecího masa a staré slepice. To znamená, ta stará slepice nechutná tak dobře jako to kuře. Proto vidíte, že celá lidská rasa doslova ujíždí a ulítává na kuřecím mase. Doufám, že jste to vypozorovali. Určitě nikdo neujíždí na mase starých slepic. Tyto entity, které se živí lidským masem, to mají úplně stejné. Pro ně jsou děti do 12, 14, 15 let tou nejchutnější delikatesou, jakou si oni dokážou představit. A tím se otevírá určitý rámec jakýchsi dohod mezi určitými strukturami syndikátu a domem Sion. To znamená dohoda. Lidstvo dostane znovu právo opustit nízkou oběžnou dráhu, vrátit se do prostoru měsíce, pokračovat dále na Mars, na některá další vybraná planetární tělesa, aniž by tomu syndikát bránil. Dohoda. Za něco. To znamená za potravu. Z tohoto důvodu potom se nemůžete divit, že je třeba přijmout koncepty řízení, které budou nastaveny tak, že bude možné zamaskovat kradení dětí způsobem, aby to v následujících letech nebylo podezřelé. Proto je třeba přijmout takové procesy řízení, aby lidé neměli rozhodovací pravomoci, aby byly přistoupeny nebo bylo přistoupeno k takovým procesům, kdy bude možné poptávku uspokojit, aby dohoda mohla být plněna. Proto já znovu říkám, pokud chcete pochopit tyto procesy, které jsou tak děsivé, že mnoho lidí je nepobere, pozvrací se z toho. Začněte nejprve u těch tlustých knih Ludvíka Součka. Potom postupujte. Doporučil bych Above Majestic, některá
další videa od pana Velkoka a jeho kolegu a potom můžete pokročit třeba k těm mým dvou knihám a po nich ještě můžete pokročit k některým dalším, řekněme, knižním titulům, které ale už bych tady asi nechtěl nějakým způsobem reklamovat nebo propagovat, protože už jsou na hranici onoho okultismu, kam se ani já neodvažuji. A přestože někdo se rozhodne, že se bude dívat do očí Pála a bude čerpat informace z jeho studně, tak rozhodně k tomu já nejsem vůbec ani náhodou, protože poznání a informace je jedna věc, ale cena, kterou za ně musíte zaplatit, je strašlivá a určitou cenu by člověk neměl být ochoten zaplatit. To samozřejmě neplatí o členech zednářských loží. Ti zhruba od 12. 13. stupně zasvěcení platí strašnou cenu za to, že získávají informace z okultních procesů řízení. A je asi zcela jasné, proč někteří jsou vyvolení, to znamená, někteří mohou všechno. Někteří můžou tunelovat, můžou krást, můžou ožebračovat, můžou vytunelovat OKD. Nic se jim nestane. Nic. Šklebí se ve vile na břehu Ženevského jezera, šklebí se celému českému národu. Jsou nedotknutelní. Protože jsou zasvěceni. Jsou jejich. Amšela Karedy. Proto představa iluze o fungování tohoto světa je představa mravence o existenci prostoru na hromadě mraveniště. To znamená, to je ta koncepce nebo percepce toho mravence. Ten, když vyleze nahoru na to mraveniště, tak to mraveniště okolo něho, to je hranice a limita jeho vnímání okolního světa. Víc nedokáže pochopit. A není to kvůli tomu, že by byl hloupý, je to kvůli tomu, že nemá dostatečně rozvinutý mozek, aby dokázal komunikovat na vyšší úrovni. Kdyby dokázal, tak ho to ale zabije. Protože jeho tělo na ty informace není připraveno. Je to stejné, jako vaše tělo není připraveno na to, na mnohem menší brutality, mnohem a mnohem menší, než které se de facto v rámci kapaly a různých rituálů zasvěcovacích na vysokých stupních předvádějí novým členům jednotlivých stupňů. To vůbec ne. Člověk normální goj není schopný vydržet pohled na takovou věc, jako je třeba podřezávání krku člověka zaživa. To já teď vás nechci navádět, samozřejmě to v žádném případě, ale však ta videa jsou ještě na internetu, když Islámský stát, ne Al-Qaida v Iráku, jak tehdy v roce 2004, to bylo 2004, jak popravili toho prvního amerického zajatce, jak tam zaživa mu už mydlali a uřízli krk, hlavu zaživa, tak však to bylo i na YouTube a když jsem se ptal kolegu, tak taky říkali, že když to video viděli, tak běželi na záchod zvracet. Nikdy jim krev nevadila. Nikdy jim nevadila. Jo, že doma zabijí králíky, tohleto a jako problém nemají. Ale tohleto, když viděli, tak prostě běželi na záchod se vyzvracet. Nesnesli. Prostě tohleto. A to je nic. To je nic ve srovnání s tím, čím procházejí v rámci ritu ti vysoce zasvěcovaní v kabale. To je nic. Proto znovu ten film Above Majestic
je skvělý v tom, že tam od každého nakusuje něco. Z těch informací. Něco. Ta plitkost je v tom, že to nikdy není dopovězené. Je to nakousnuté. Jenom z krajíčku dokonce nakousnuté. A není tam ten konec, nebo to další. A právě ten rozhovor s oním bankéřem, který tam je, s panem Rolandem, tak on tam vlastně říká, když on byl pozvaný do toho takzvaně satanistického klubu, když to byl samozřejmě Bohemian Grove, takže prostě co tam viděl za věci, zabíjení dětí a že na to se nemohl prostě jako dívat, že to bylo prostě strašný, že to prostě jako nesnesl, ale to jsou právě ty iniciační a zasvěcovací rituály. To znamená právě, to jsou ty stupně. To znamená, oni vlastně dělají tady ty procesy, oni dělají tato zasvěcování a během těch rituálů jsou tam přítomné ty entity, které nepotřebují samozřejmě tělo hmotné. Jsou na vyšších stupních vývoje. To znamená, prošli jak formou biologického nosiče, následně se přesunuli v rámci singularity do strojů před několika miliony let a v rámci svého vývoje dokázali existovat nyní vlastně v úrovni jenom takzvaného kolektivního vědomí, což je kvantová úroveň. A my si, nebo někdy také, nebo často se nazývá jako takzvaný unitární prostor. To znamená, oni tam dokážou fungovat, aniž by potřebovali ke své existenci hmotné tělo, ať už biologické nebo mechanické. Ale stále potřebují se krmit. Nikoliv však stravou, která je hmotná, to znamená něco, co je hmotné, ale stravou mentální. A to je právě ta bolest. Ta bolest těch zabíjených dětí, těch mučených dětí, tím oni se krmí. Tou bolestí na oné mentální úrovni, která se přenáší do, vlastně do té úrovně toho unitárního prostoru. No a tohle to jsou vlastně už koncepty onoho vysokého okultního řízení. To znamená, ano, mohli bychom o tom tady hovořit velice dlouho, ale jak říkám, tady je třeba si uvědomit to, že ten mravenec, který je na tom mraveništi, má obrovský problém, že de facto mu hrozí, že přijde o ten svůj domov. Že mu ho někdo zničí, že mu ho někdo zlikviduje. A tohle to se teď týká západní civilizace. To znamená, teď vůbec se nebavíme o tom, jakým způsobem se dohodly všechny tyto, řekněme, elity vysokých procesů řízení na tom, jakým způsobem si zprivatizují tady tu planetu. Teď mluvíme o tom, že kdykoliv přijde signál, tak nikdo z těch národů, z těch západních národů, nikdo není schopen se těmto procesům postavit. Neexistují národní elity, které by dokázaly vzdorovat těmto procesům nadnárodního likvidačního řízení. Není nikde odvaha vystoupit proti tomu, že vzít do ruky fakta a jasně říct, že pokud největší hrozbou je tato nemoc skutečně pro staré lidi, tak udělejme tu věc, že ty staré lidi, kteří jsou na tom opravdu, jako, že je tam vysoké riziko, doporučme jim nějaká opatření. Doporučme tedy, že když jsou tedy ti staří, tak aby neměli to riziko, tak nechť chodí jenom oni do těch obchodů, v těch respirátorech, případně s těmi rouškami. Když tedy oni jsou ohroženi, však to dává logický smysl, ne? Když tedy ta nemoc zabíjí tedy jenom, zejména nejenom, jsou tam i mladé případy samozřejmě, ale to je jenom skutečně jenom okrajově. Drtivá většina jsou lidé nad 70 let, především 80. Tak by tito lidé se měli bránit a chránit naprosto logicky a jednoznačně, ale nemělo by to být uplatňováno na celou společnost, neměla by být uzavírána ekonomika,
a vyhlašovány zákazy shromažďování. To nedává smysl, nezlobte se na mě. Kdyby to zabíjelo všechny občany stejně ve všech věkových kategoriích, od dětí až po starce, řeknu, to je teda virus, který je prudce nebezpečný, který si nevybírá naprosto, no tak skutečně ta plošná karanténa pro všechny lidi, omezení pro všechny lidi, jo, podniky, závody, tak ano, to beru, ale to prostě není pravda. Není to pravda, ať se na to podíváme zleva nebo zprava, není to pravda. To znamená, když by se měli chránit staří lidé, tak ano, přijmout opatření na ochranu těch starých lidí. Zcela jednoznačně. Nikdo by proti tomu neprotestoval, všichni by byli ohleduplní vůči nim. Jistě by se podařilo nakoupit pro ty starší lidi, když ne pro všechny, protože pro všechny obrovský objem, ale pro ty starší lidi nakoupit ty respirátory, nakoupit ty roušky, ty rukavice, ty dezinfekce a tak dále, to znamená pro ty věkové ročníky, a teď můžeme říkat od 70 nahoru, zhruba, nebo od 65 nahoru, tak pro ně to nakoupit. A tím by byli ochráněni. No a normální lidé, no tak ty to prodělají, to nemoc, když by to byly mladí lidé, ty to prodělají normálně nějakou chřipkou. Však jsou ty zprávy, ty reporty, že neměli skoro žádný příznaky, že měli nějaký kašel, někdo to odnesl takovou prostě lehčí chřipkou, někdo ve formě angíny, někdo takhle a takhle. Ale zkrátka, takhle to vůbec nebylo reflektováno jednotlivými vládami na celém světě. Celé vlády k tomu přistoupily způsobem, je tady strašný virus, je nutné prostě všechno uzavřít, všechno zablokovat, protože budou umírat snad jako kdyby miliony lidí, a ono ne. A nejenom, že ono ne, však ty nemocnice jsou prázdné, tam nikdo není. Dostáváme pořád do redakce, nikdo tam není, ty nemocnice jsou prázdné, tak kde jsou ty nemocní lidé? Já vám řeknu, kde jsou. Jsou doma. Na čajíku. Mají trochu bolavo v krku. Tak mají ten paralén. Mají ty kapky. Mají to kloktání, ten sirup. No a vyleží to doma. Stejně jako každou jinou chřipku. To znamená žádná krize. Opravdu, mohli bychom se na to dívat z mnoha úhlu pohledu, že když jsme viděli první záběry z Číny, z Wuhanu, jak tam lidé padají na zem, jako mouchy, a potom ty narvané nemocnice v té Číně, tak ano, tam to vypadalo opravdu, ale opravdu děsivě jako apokalypsa, ale doslova. To, když se podíváte na ty videa z toho února, z toho ledna, tohleto z Číny, tak to byla katastrofa, to byla úplná tragédie. Ale tohleto v Evropě se nekoná, pozor, a to se nekoná ani v Americe, ani v Rusku se to nekoná. Ne. Ale přesto, přeze všechno, jak Rusko, tak i Amerika na tuhle hru přistoupili. To znamená, že kdo teda co očekává? To znamená, že ten virus jako odejde, že vyhlásíme karantény a on odejde, děti se vrátí do škol před začátkem prázdnin a tohleto, ono to přes léto odejde. No, ono se to utlumí přes to léto a na podzim ten virus je tu znova. Znovu se aktivuje. Takže co bude pokračovat na podzim? Další vlna uzavírání firem a podniků? A zase až do kdy? Do jara? Nebo zase až do léta? Nebo jak to bude? Jak to chtějí udělat? No, víte, jakmile přijde tady ta druhá vlna na podzim, tak už to bude trochu jiný, protože oni už si uvědomí, že ten virus zůstane. Oni teď pořád si myslí, že nezůstane, proto oni teď mají odvahu to nechávat zavřený a tak dále a tak dále. Ale na podzim jim to dojde. Ono jim to docvakne a oni teď budou muset si uvědomit, že jakým způsobem teda tady ta situace se bude řešit. To znamená, jestli budou teda lidé nosit neustále roušky, což je jako velmi pravděpodobné,
ale jinak se nebude řešit vůbec nic. To znamená, lidé budou chodit do práce, budou chodit do škol, ale jedna věc je naprosto jistá. Znovu se k tomu vrátíme. Uvidíte, na podzim se k tomu znovu vrátíme. Znovu budeme u toho samého problému. Budeme řešit, jakým způsobem ochránit staré lidi nad 70-80 let. Nakonec k tomu zase dojdeme, zase zpátky. To znamená, ten virus je nastavený tak, aby zabíjel staré lidi. Když by někdo teda to takhle dotáhnul do důsledku. To znamená starší lidi. Staré lidi takto, aby prostě zabíjel. Ale u normálních lidí to proběhne způsobem, že oni mají teda nějakou chřipku nebo něco, co vypadá jako chřipka, mají nějaký kašel a tak dále. A ty nemocnice jsou logicky prázdné kvůli tomu, že přece nikdo nebude s obyčejnou chřipkou ležet v nemocnici a že nebude hospitalizovaný. Však je to logické. Proto jsou ty nemocnice prázdné, dámy a pánové, z tohoto důvodu. No a když někdo není v nemocnici, tak přece neumírá, ne? To znamená, že když se může léčit doma, tak to není akutní stav na umírání. To přece je naprosto jasné. Takže znovu jsme u otázky, co se to tady s náma k čertu hraje za podivnou hru? Co to je? Takže já bych, jako hodně přetahujeme, my jsme si řekli, že si dáme přestávku, Vítku, ale tak si ji nedáme, tak to přeskočíme. Já jenom vlastně jsem chtěl tady to téma takhle široce jako rozevřít, a to z toho důvodu, my se k tomu ještě dostaneme, že urychlují se procesy zcela jednoznačně a i v Americe došlo k tomu, že Pentagon po dlouhých letech odstranil vůbec poprvé v historii, historicky poprvé, po prakticky 70 letech poprvé, odstranil první záběry UFO, celkem 3 videa. A je to právě z toho důvodu, o kterém jsem hovořil. Už není nadále důvod tajit existenci pokročilejších zbrojních technologií, než má americká armáda. Už není důvod tajit, že syndikát nebo jednotliví členové syndikátu, jo, to je důležité, jednotlivé entity, že disponují technologiemi, které dalece překračují technologii tuto, zemskou, nebo pozemskou, nebo americkou, jakkoliv to nazvete. Dříve to bylo nutné tajit ze strategicko-bezpečnostních důvodů americké národní bezpečnosti. Nikdo na světě se nesměl dozvědět, že existuje někdo, kdo disponuje daleko sofistikovanějšími zbraněmi, než je americká armáda. Proto dlouhé, dlouhé desítky let americká armáda zesměšňovala, dementovala, popírala existenci UFO. Přesně z tohoto jediného důvodu. Nebylo připuštěno a možné, aby někdo přiznal, dámy a pánové, je tady někdo, koho neznáme a disponuje daleko pokročilejší vojenskou leteckou technologií, než máme my. Jako nejpokročilejší země na světě. Je tady někdo jiný, koho neznáme, kdo disponuje antigravitační technologií, kdo disponuje technologií vynulování takzvaného newtonovského pole. Je tady někdo, kdo disponuje technologiemi, kterým nerozumíme, kterým nechápeme, nevíme, kdo jsou a nevíme, jaké mají úmysly. A když se řeklo A, muselo by se říct B. To znamená, a už jste je kontaktovali, už jste s nimi mluvili, kdo jsou, co jsou, odkud pocházejí a hlavně, co chtějí. Princip, o kterém jsem hovořil předtím, kuře je lepší než slepice na talíři. Ne všichni z nich samozřejmě. Ne všichni. Protože v rámci onoho syndikátu je několik entit, je jich tam mnoho a mnoho, ale ty, o kterých hovoříme, to jsou ty, které poskytly technologie. Technologie, tak to jsou právě ti, kteří se na to dívají jako na kuře a slepici, na člověk. To jsou právě oni. A to nevzbuzuje vůbec žádné velké optimistické iluze do budoucnosti, dámy a pánové. To je takzvaná kabala. Nebo to, čemu říkají Američané kapal, nebo jejich linie kapal. Přitom je to
to je, pozor, to je takový, řekněme, převrat nebo slovní, trošku taková klička. Není to kapala ve smyslu židovského systému učení mysticismu, to znamená takzvaný kapala. To je něco jiného. To, co je myšleno pod touto entitou kapal, to je ta entita, která je kontaktovatelná skrze rituály kapaly. Aby to bylo jasné. Jo, aby to bylo jasné. Znamená, kapala umožňuje komunikovat s těmito entitami. První vlastně to dokázala v rámci skupiny Vril. Ona vlastně komunikovala s nima. Si nemůžu teď vzpomenout na její jméno, ale ona byla první, která s nima navázala kontakt. Takže tohle jsou vlastně ty souvislosti, my to možná ještě probereme, nebo se k tomu dostaneme. Já ti, Vítku, předám slovo, uvedeš další téma, já si jenom odskočím, když musím napít, mě vyschlo v krku a hned se pustíme do dalšího tématu. Já VK uvedu, právě dotáhneme to do té celé hodiny, do té 90. ať jsme měli původně v plánu ukončit a přerušit kolem 8. hodiny. Nicméně já sjedu ten Pentagon, takže se běž napít, to znáš fakticky, takže nějakých půl minuty, minutu to bude trvat. Takže další téma, VK už to v podstatě načal, my to rozvedeme, protože to je velmi důležité, velmi zásadní, proč vlastně Pentagon tak učinil oficiálně, když už ta videa ohledně UFO byla uvolněná, respektive unikla na veřejnost dlouho, dlouho před dneškem, před tímto týdnem, přesto Pentagon učinil oficiální odtajnění těchto videí. Pentagon totiž oficiálně uvolnil 3 videa amerického námořnictva zachycující letící tzv. Identifikovatelné létající objekty neboli UFO, která potvrzují pokračující existenci programu Majestic 12 a postupné přípravy veřejného mínění na kontakt s jinou civilizací, předtím než budou znovu obnoveny lety na Měsíc a k Marsu. Piloti na záznamech hlásí celé letecké formace UFO, popírající gravitační a setrvační síly působící na hmotná tělesa. Pentagon přiznává pravdivost u prvního videa až po 16 letech. Neuvěřitelná doba, která uplynula od toho prvního videa, které uniklo. U dalších 2 videí dokonce po 5 letech, po jejich uniknutí na veřejnost. Neznámé stroje popírají fyzikální zákony na těchto videích, nezanechávají žádnou tepelnou stopu, nepoužívají reaktivní pohony, nevydávají zvuk dokonce a zrychlují způsobem, že popírají Newtonovy zákony. Proč VK tato videa zveřejňuje Pentagon oficiálně, když už stejně unikla? Jaký to má smysl? Tak, VK tady ještě není. Já doufám tedy, že... Jo, seš tady. A slyšel jsi otázku? No, neslyšel. Já jsem se jenom ptal v rámci těch zveřejněných videí, jak je možné, nebo proč tato videa zveřejňuje Pentagon oficiálně, když už stejně ta videa unikla dlouhá léta před tímto týdnem. Jaký to má smysl? No, to přesně vysvětlila tisková mluvčí Pentagonu, tedy námořnictva, která vlastně tam uvedla, že to je publikované kvůli tomu, a to je naprosto pikantní vysvětlení, aby se zamezilo, ona tam říká, my jsme to publikovali kvůli tomu, aby se zamezilo šíření spekulací o pravosti těchto videí. To znamená, že oni ty spekulace potvrdili v podstatě. To je drobnost pro někoho. Pro mě je to bomba. A bohužel i něco, co úplně diametrálně mění situaci. Tohle znamená, že Pentagon už má signál, dál už není důvod tajit existenci pohybových prostředků syndikátu na této planetě. A to má obrovské dosahy a přesahy, ale tak strašlivé přesahy, které by vydali úplně na jiný nějaký pořad. A to z toho důvodu, že
Pentagon 70 let neexistovalo. Neexistovalo, aby jenom náznakem přiznal existenci na to, že aby publikoval. Neexistovalo. A teď ne. Najednou změna, otočení kormidla o 180 stupňů a přiznání a publikování kvůli tomu, že to je pravé, protože dokonce vyšly články a na různých Snopes a na dalších střelených webech. To jsou takové ty deriváty různých manipulátorů a tak dále, kteří vlastně se snaží jako vyvracet, ale tohle to právě není hoax. Teď, když to oficiálně publikovalo námořnictvo, už to není hoax. A ten článek zmizel ze Snopes. Byl smazán. Zmizel hned okamžitě. Tam to vyvraceli, jakože to je někde zmanipulované a tak dále. Je to pryč. No, a tohle, to jsou důsledky, dámy a pánové. Proč? Co se stalo? No tak, stalo se především to, že někde došlo k nějakému, jinak se to nedá vysvětlit. Logicky se to nedá vysvětlit. Došlo k dohodě někde na něčem, která už nadále znamená, že Američané nebo americká armáda nemá nadále důvod tajit existence těchto technologií. A to je možné jenom kvůli tomu, že Američané dostali přístup k některým z těchto zařízení. To je vysoce pravděpodobné, to znamená americká armáda, výměnou v rámci nějakého obchodu pro kapal. Nějaké platby. Několika desítek tisíc kuřat v uvozovkách. Možná. Je to možné. To nechám na vás. A to je jedna možnost. A ta druhá je, která je mimochodem také velice pikantní a velmi reálná. Americký Pentagon zjistil, že některé věci už zkrátka nelze tajit, že americká armáda ztrácí celosvětově vliv a kontrolu nad procesy, protože Majestic 12 začíná kontrolovat nejenom, řekněme, pozadí onoho neoficiálního amerického vládního systému. Ty pozor, teď nemluvím o Deep State, to je něco jiného, ale mluvím o Majestic 12. To znamená, není důvod už něco tajit, protože oni ztratili svoji moc. To znamená, Pentagon přišel o kontrolu a řekněme v rámci onoho spojení, teď Majestic 12 de facto přebírá kontrolní procesy. To znamená i nad americkou armádou. Tohle to jsou dvě možnosti, ke kterým došlo a ani jedna není pozitivní. Ta jedna by vlastně by byla odvozena od dohody s některými nebo s jednou konkrétní skupinou syndikátu, a nebo druhá možnost, že tato tajená skupina mocných podnikatelů, biznesmenů, generálů, kteří vlastně tvoří Majestic 12, inženýrů, fyziků na termonukleární fyziku, inženýrů na kvantovou fyziku, kteří jsou členové Majestic 12, tak de facto mají nyní nebo disponují větší mocí, než jakou disponuje kompletně celý Pentagon. To znamená, tohleto spíš by se dalo označit za propagaci moci na základě nějaké dohody. Znamená, vy přiznáte, že tohleto existuje, že tady jsme, vy to přiznáte a tím vyšlete signál, že tady na této planetě je někdo technologicky mocnější, než je vaše americká armáda. A teď je otázka, jestli to americká armáda udělala pod nátlakem, pod nějakou výhruškou, anebo dobrovolně na základě nějaké dohody, nějakého kšeftu, nějakého dílu. To obojí je pravděpodobné, obojí má stejnou možnost, že se mohlo stát jedno nebo druhé, protože u americké armády nikdy nevíte, tak i onak, ale proto došlo k tomu zveřejnění. Z tohoto důvodu, proto je to tak klíčové, všechna světová média o tom přinesla zpravodajství a informace
Ale důležitá je jedna věc, to je velmi zásadní. NASA po dlouhé době oznámila, že ve spolupráci se soukromými firmami Elona Muska a Jeffa Bezose, to znamená, jsou ty dvě společnosti SpaceX a ta Bezosova, teď nevím, jak se jmenuje, která také vlastně má tady ten projekt vyrábění kosmických lodí a raket. Takže tyto dvě společnosti společně s NASA připraví a bylo rozhodnuto o přípravě plánu vybudování měsíčních základen a to je ta první fáze a druhá fáze je přistání na Marsu. To znamená oficiálně ze zdrojů, soukromých zdrojů za tedy, řekněme, inteligenční pomoci nebo know-how pomoci NASA, která je stát. To je základní informace, nebo ne základní, ale úplně zásadní, klíčová, přelomová, protože NASA, nebo můžeme to zaokrouhlet na kompletně celé lidstvo, ale jmenovitě NASA, měla zakázáno přiblížit se nebo vystoupat na vyšší než nízkou oběžnou dráhu okolo planety Země od konce 70. let. Kvůli tomu, co samozřejmě Američané prováděli v 70. letech nad měsícem. To o tom píšu v té mé druhé knize Superkrize, co tam prováděli Američané. To znamená, ty zkoušky s odhazováním měsíčního modulu, tedy toho urychlovacího stupně, kdy sledovali vlastně náraz toho stupně do povrchu měsíce a chtěli ověřit teorii dvou ruských fyziků, kteří počátku 70. let vypočítali zcela jednoznačně vlastně z gravitačních charakteristik měsíce, že měsíc je duté těleso. Fyzikálně dokázané, že je dutý, nebo spíš uměle vyhloubený, nebo vyvrtaný jako meloun zevnitř. Což by ukazovalo na to, že měsíc je tedy obrovský, nebo obrovská mamutí základna vesmírná, která byla nějakým způsobem přitažena na oběžnou dráhu planety Země, ale co udělali Američané je, že vlastně oni otestovali tuhle teorii a zjistili, že je pravdivá. Při dopadu onoho urychlovacího stupně na povrch měsíce se po dobu několika hodin ozývaly rázové vlny dunění. Celého měsíce dunění, vlny. Typicky charakteristický důkaz, že celý měsíc je kompletně dutý. Proto je potom vysvětleno, proč i na YouTube jsou stovky a dokonce asi tisíce videí jednotlivých amatérských astronomů, kteří vlastně zaměřují své dalekohledy k měsíci a vidí nějaké vylétávající objekty, které vylétávají z povrchu měsíce a zase se vrací. Tím je to dané. To není třeba potom nějakým způsobem dál, už nadále tajit existenci vzdušných, nebo řekněme spíš pohybových, oni tomu říkají pohybové prostředky. A to z toho důvodu, že nepotřebují ke svému pohybu vzduch, můžou se pohybovat ve vzdušném prostředí, můžou se pohybovat ve váku, ve vesmíru, znamená, oni tomu neříkají vzdušné stroje nebo vesmírné stroje, to nerozdělují vůbec. Pohybové prostředky. Tak není už důvod to tajit. No a jelikož od konce 70. let měla NASA zákaz, byl vydaný příkaz, že NASA musí zničit všechny plány na rakety Saturn V, musí být všechno zlikvidováno, všechno zničeno, to měl být důkaz, jakože lidstvo se nebude dál pokoušet tím, jako měli být uklidněni tito, nebo syndikát měl být uklidněn, aby nemusel zasáhnout. A zdálo se, že se nic nezmění, že to bude stále pokračovat ten zákaz a tak dále. Ale teď ne. Něco se změnilo. Něco se změnilo po nástupu Donalda Trumpa, po, řekněme, postavení nových raket Elona Muska. Najednou je to všechno jinak.
A najednou vidíme, že se na Hartově ostrově pohřbívají nějaké rakve, které jsou moc krátké. Najednou vidíme koronavirovou krizi, najednou vidíme výroky, které vedou k odebírání dětí pod záminkou ochrany zdraví. Najednou vidíme umírat tolik lidí a najednou vidíme, že mnohé rakve jsou prázdné, jak i v Itálii se ukazuje, ty zprávy jsou těsivé. Mimochodem, že ty rakve, které se vyvážejí z těch nemocnic, že jsou prázdné, tak kde jsou potom ti lidé, když jsou tedy prázdné? Kde jsou jejich těla? Není to součást nějaké platby za slepice? Za maso na talíř? Jakási zrychlená platba? To znamená, znovu, já říkám, je velice důležité v rámci těch informací, které se objevují, se zamýšlet nad těmi přesahy, nad těmi souvislostmi, a to z toho důvodu, že ten svět není takový, jaký vidíme. To je ta modrá pilule. Ten svět, který vidíme okolo sebe. Tyhle ty souvislosti, o kterých mluvíme tady, to je těžce červená pilulka, která je opravdu velice hořká, která se těžko žvejká. Já tomu rozumím, že tohleto je hodně na pobrání informací, ale znovu, nemůžete se divit, když vidíte různé kauzy Pizzagate, kde skupina lidí je seřazená okolo figuríny, snad tedy údajně prý figuríny, jestli to byla figurína nebo ne, která představuje lidské tělo, je naložená v jakémsi nálevu a umělkyně tam prostě lžičkou ji konzumuje. Jako. Je to jako umělecká performance. To znamená John Podesta, ty jeho obrázky těch kanibalů, jak tam hodují na stole na té mrtvole, jak si napírají na talíře. To jsou stopy. To jsou jako drobky, malé drobky. Jdete po stopách a to je přesně ono. To znamená, že to není tak, jako že něco unikne. Ono je třeba tu informaci zasadit do komplexního obrazu. Do komplexního rámce. Oni jsou samozřejmě zase věci zcela jednoznačně. Oni jsou v rámci ritu, oni jsou v rámci kultu. To znamená představitelé amerického Deep State zcela jednoznačně. To je vidět, to jsou satanistické rituály, ale oni nemají daleko, řekněme, od určitých hodnotových rámců těch lidí, se kterými oni obchodují v rámci syndikátu. Oni s tím nemají problém. Vůbec nemají problém. Ono se dokonce může spojit z jejich pohledu příjemné s užitečným. Oni nakoupí ty děti, oni seženou ty děti, přivezou je, zneužijí je a potom, když nejsou potřeba, tak je předají zákazníkovi na ten talíř. To kuře. A výměnou za to oni mají přístup k technologiím, které nedokážeme vyrobit na planetě Zemi, především prvkům, které nejsou vůbec v Mendelejevově tabulce, které jsou nezbytné pro výrobu antigravitačních motorů. To znamená prvky, které stejně jako máte vzácný pro někoho na jiných planetách, je naprosto neuvěřitelně vzácný prvek, který přitahuje veškeré kovy a materiály k sobě. Na některých planetách neexistuje tento materiál. A přitom na naší planetě tenhle materiál je úplně všude, najdete ho dokonce v mateřských školkách, v základních školách a říká se tomu magnet. Na jiných planetách tohle není. Magnetovec na některých tělesech vůbec neexistuje. Stejně tak neodymium, jakožto jeden z nejsilnějších magnetů, neexistuje na některých planetách. Zatímco na naší planetě je bohatě k dispozici. A víte, že bez magnetu by neexistovaly motory, neexistovaly by elektrické stroje,
byl by problém vyrábět elektřinu, respektive by to bylo jenom velmi problematické průmyslově, že bez elektromagnetismu prakticky vyloučené. A to všechno jenom díky magnetu. Nic by neexistovalo z těch technologií, které známe, kdyby magnetické látky na naší planetě neexistovaly, dámy a pánové. Přitom by někdo řekl, taková blbost. Jenže blbost nezbytná pro civilizaci a její rozvoj. No a na naší planetě pro změnu ale zase bohužel chybí látky, ze kterých, které mají jiné schopnosti odpuzování gravitačních vln, ohýbání gravitace, znamená výroba motoru antigravitačních strojů, látky, které ohýbají časoprostor, to znamená stroj Hereshavu, který ohýbá čas a prostor, jak píšu v té druhé knize. Znamená, ta látka ohýbá tok času a prostoru, ohýbá okolo zařízení ze zhora dolů. Je to jenom díky materiálu, který má tuhle vlastnost. Není k dispozici na planetě Zemi ani v naší celé sluneční soustavě na žádném tělese. Je pouze v jiných galaxiích. Jistě je to předmětem nějakých dohod v rámci syndikátu s tímto takzvaným, nebo s těmito lidmi, kteří usilují o přístup k technologiím daleko za hranici poznaného. No, takže znovu říkám, že to, čemu my čelíme na alternativě nebo jako národy obecně, tak je ta konfrontace s tím pohledem na ten svět, kdy většina lidí se dívá skrze tedy aplikaci té modré pilule, to znamená to, co je promítáno do našich očí a to, co je vysíláno do našich uší a to, co je chemicky rozkládáno a překládáno na našem jazyku. To jsou tady ty informace. To znamená, to je ten modrý prostor, ten v rámci naší tedy projektované reality, v rámci této projekce. Filtry v mozku jsou ty, které umožňují, pokud jsou vypnuty, jsou jinak přenastaveny, tak proniknout touto simulací, proniknout tady tím naším prostorem. De facto se to dá přirovnat k té červené piluli, kterou jako, když si obrazně řečeno spolknete, tak vám vypne filtry. A vy vidíte realitu taková, jaká skutečně je. Nicméně to není jednorázový proces. Nelze se toho dočkat nějakými chemickými látkami. Je to věkový vývoj, genetický vývoj na úrovni neuronu. Proto jistě víte, že jenom nějakých 5% mozku je využíváno člověkem. Jenom 5% zbytek je neznámo k čemu. Minimálně lékaři tady dosud neví. 5% je využíváno. No, ten zbytek je ta kapacita té základny, která by byla používána ve chvíli, kdy člověk by žil třeba 800 let nebo 1000 let jako Abraham, nebo dokonce více, tak by měl mozek rozvinutý jinak, dokázal by komunikovat na dálku telepaticky, dokázal by rozmlouvat s hmotou, s materiálem, s krví, vést diskuze s některými předměty, s některými zvířaty a tak dále. To už by potom působilo za hranicí jakoby dnešního pochopitelného, nebo toho, co vlastně jsme ochotní jako vnímat jako realitu, jako reálnost. Reálnost je pouze to, co dneska umíme změřit a nebo matematicky odvodit. To samozřejmě naší civilizaci velmi významně omezuje v rozvoji poznání, chápání. Na straně druhé je to taková ta pojistka té civilizace, aby zůstala v té bezpečné hranici onoho bezpečného zkoumání. Aby se nemusela vydat na nějakou cestu, která by byla velice nebezpečná. Proto i vědecká obec nechce nějakým způsobem zabíhat do nějakých, řekněme, pokusů, které by byly daleko za onou mantrou
proměřitelnosti anebo matematické odvoditelnosti z již známých jiných existujících matematických vztahů. To znamená proměřit anebo vypočítat jedno nebo druhé, anebo nejlépe obojí samozřejmě. No ale v tomhletom ohledu Američané se rozhodli, Pentagon se rozhodl tedy uveřejnit tato videa logicky jednoznačně, protože je rok 2020, rok dvou zmíjí v okultní rovině a už není důvod něco zkrátka tajit. Něčemu došlo, kromě toho, že došlo tedy k tady té neuvěřitelné věci s koronavirem, tak došlo k mnoha jiným událostem, kromě toho tedy, že je naplánováno znovu se vrátit na měsíc a pokračovat na Mars a na další tělesa, tak to jsou zásadní rozhodnutí, kterým by nikdy nemohlo dojít, jestliže by nebyly přijaty některé dohody, některé zákulisní dohody a jestliže by nedošlo k nějakému, řekněme, dojednání nebo k nějaké dohodě se syndikátem. To znamená s těmi, kteří ještě donedávna vlastně měli za úlohu hlídat a dohlížet na to, aby se termonukleární zbraně z této planety nedostaly mimo tuto planetu. Někam dál z tohoto důvodu. Takže my se jenom můžeme domnívat, můžeme se jenom dohadovat, pokud dostaneme nějaké další informace, k čemu vlastně došlo, že zjevně došlo k nějaké dohodě a člověk znovu se bude moci přiblížit k měsíci a ještě dále k Marsu. To je velmi zásadní. Mimochodem, jenom bych odbočil, víte jistě, že některé, řekněme, sondy v minulosti měly obrovské problémy dostat se k Marsu, že pokaždé, když se dostali k Marsu, tak přestali vysílat, najednou do něčeho narazili, byli zničeny. Hlavně Sověti s tím měli velké problémy, ale i Američané. Ale teprve ve chvíli, kdy se začalo znovu jakoby mluvit o některých procesech, začalo se říkat, že by se měly omezovat provozy nebo řekněme emise nebo exhalace skleníkových plynů, v okamžiku, kdy se začalo mluvit o tom, že se přestanou používat auta na spalovací motory, ve chvíli, kdy se začalo mluvit o tom, že lidé by nějakým způsobem měli se těsit a pát zvyšování obsahu CO2 v atmosféře, to znamená tady ty procesy, které bychom nazvali jako globalizačními velmi silně, tak najednou po onom Kjótském protokolu a řekněme od toho roku 2000 najednou dochází ke změnám, kdy bylo najednou dovoleno i podívat se trochu hlouběji na povrch Marsu. To byla ta vozítka americké NASA a všechny ty rovery, které tam jezdily nebo dokonce ještě jezdí. To znamená, bylo to najednou dovoleno, najednou nebyl problém, najednou bylo dovoleno vyfotit a vyfotografovat i Mars a tedy jednotlivé měsíce a dívat se tedy na, řekněme, více pohledů. Najednou to bylo dovoleno a už nebyl žádný problém. Nebyl žádný problém. Najednou nebyl problém. Najednou prostě jako všechno fungovalo, všechny sondy, které tam letěly, najednou fungovaly, najednou nebyl problém. A veřejnost řekne, no tak konečně se jim to povedlo. No ono to není konečně. To rozhodně by byla chyba se myslet, že konečně. Ono se jim to povedlo pokaždé. Problém byl v tom, že nebylo dovoleno. Nebylo dovoleno čmuchat na planetu s jiným majitelem. A tyhle ty souvislosti mají dalekosáhlý přesah. To znamená, pozor, to je drsná záležitost. Jestliže planety mají své vlastníky, no tak jak potom se dívají na planetu třídy G? Dumsion chce si přivlastnit tuto planetu. To znamená stát se jejím majitelem. A aby k tomu mohlo dojít, musí být na stejné úrovni se syndikátem. Musí tedy něčím disponovat.
A ta věc, kterou disponuje, nebo kterou, která ho postaví na tu rovnocenou úroveň s ostatními entitami, je termonukleární zbraň, kterou lidstvo nemělo dostat a kterou vyextrahovalo z informací Nephilim. Takže to je ta vyjednávací karta. A tohle to potom má potom takové přesahy, že a to je děsivá jakoby skutečnost nebo zjištění, že jestliže každá planeta musí mít svého majitele a nějaká planeta nemá ještě svého majitele, tak je logické, že někdo se o to popere, aby se tím majitelem stal. Potom by válka mezi oběma domy správců dávala smysl na objektivní úrovni. Už by to nebyl konceptuální proces, už by to byl objektivní proces v rámci vesmíru. S takhle velkým obrovským přesahem. Je-li nějaké těleso nepřivlastněno, potom ten, kdo na to má sílu, má na to title, to znamená oprávnění, tak si může tu planetu přivlastnit se vším, co tam je. Se všemi živočichy, se všemi nerosty, se všemi národy, se všemi živočichy, se vším, kdo tam na tom povrchu i pod povrchem té planety konkrétně je. No a se obávám, že tohle je právě ten důvod a ta příčina těch procesů, které se odehrávají právě teď. Nasunování nového světového řádu, který má zajistit uchopení veškeré kontroly a veškeré moci nad tímhle světem, aby jsme byli úplně přesní, ale nad touto planetou jako fyzickým nosičem. To je takový ten zásadní přesah. Máme 2058, stihli jsme dneska jenom dvě témata, Vítku, a oni byli s velkým přesahem, já myslím, že jsme probrali de facto celý týden těch událostí, které vlastně se celé točily okolo koronaviru a okolo událostí s těmito změnami, které probíhají. Když tak potom naši posluchači to budou mít už nějaké doplňující dotazy během interakce, tak potom na to odpovím. No a dali bychom si přestávku. No. Je to pravda, pardon, já jsem měl vypnutý mikrofon. Je to pravda, my jsme nestihli akorát jediné téma, kterým je Ricinová aféra. Ruské velvyslanectví v Praze dementovalo tvrzení Petříčkova ministerstva zahraničí, že před cirka 3 týdny přiletěl z Ruska diplomat s kufříkem, který chce otrávit Ondřeje Koláře. A já nevím, co všechno, má to typické znaky Skripalovy kauzy v Salisbury v Velké Británii. Nicméně třeba se na to naši posluchači zeptají i na jiné otázky, které jsme třeba v rámci rekapitulace témat i s tím přesahem, který si citoval VK, nestihli. Takže dáme si, Martine, písničku 7-8 minut, tak trošku jako delší, protože jsme jeli v podstatě non-stop. Jasně. A pak se vrhneme na telefonické dotazy našich posluchačů, respektive oni se vrhnou na nás. Jasně. Mám tady 8,5 minuty, dvě písně, snad krásné, snad potěší, jdeme na to. Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv Studio Tapin Radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Vážení přátelé, milí posluchači, tato relace vznikla díky vaší pomoci, díky vašim dobrovolným příspěvkům. Děkujeme. Toto je jediný způsob, jak zůstat svobodným vysílačem CS. Tak, my jsme tady. Výborně. Dáme hezký večer. VK si tady taky? Jsem tady taky, no. Tak to jdeme hned zkusit do vysílání.
Tak, svobodný vysílač, dobrý večer. Dobrý večer, tady posluchač Roman, zdravím vás chlapi. Mám dvě otázky na pana VK, ta jedna je krátká, druhá bude asi další. On tam celou dobu mluvil, že to mají Američani a furt Američani, že to všechno mají podporovanci ušáci. A co Goja Rusi, ti nemají nic, ti o tom nevědou nic, to je jedna otázka, to bude stačně krátký. No a ta druhá, samozřejmě, kolem toho Kolářa a kolem toho Rusa se by něco mohlo říct. Děkuju, pokládám, budu poslouchat. Dobře, děkujeme. Velice krátce. Samozřejmě. Spojené státy jsou technologická velmoc číslo jedna na této planetě z hlediska, řekněme, technologického vývoje, což je zcela nepopadatelné. Jo? A teď nemluvíme o některých vybraných systémech, ve kterých jsou Rusové zcela jednoznačně lepší, jako jsou třeba protivzdušné systémy S-400 nebo některé vybrané technologie, ale mluvíme o tom ekonomickém průmyslovém komplexu Spojených států zcela jednoznačně. Proto pro jakoukoliv entitu, která bude chtít nějakým způsobem vyjednávat s civilizacemi na této planetě, vybere se tu nejpokročilejší a ekonomicky nejsilnější i vojensky nejsilnější. A vzhledem k tomu, že to byly Spojené státy, které rozsvítily termonukleární světlo v roce 45 nad Nevadskou pouští, z toho důvodu syndikát si vybral Spojené státy. Tím je to dané. Nemá to nic společného s politikou. Je nezajímá politika. Politika je nástrojem židovských procesů řízení na rozeštvání gojských národů mezi sebou. To je politika. Proto politika produkuje války, to znamená, gojové mezi sebou se řežou, ale profitují z toho vždycky pouze Domision, nebo případně, no, bychom mohli říct, je Dům Jahve, ale to bychom museli zacházet do nějakých hodně detailů, hodně komplexních. Obecně se dá říct, že ze všech válek především sionisté vždycky profitovali na té hlavní bázi posledních 100 let. Pokud mluvíme o válkách za posledních 100 let, případně 120 let, to je jejich systém řízení. No, ale co je důležité? Co se týče toho Koláře s tím Ricinem, tak no samozřejmě, tak vše jsme o tom měli článek, upozorňovali jsme na to, dostali jsme informace už od diplomatického sboru Ruské federace už před 2 týdny, kde ruské ambasády v celé Evropě byly několik dnů před výrokem Mikea Pompea, tehdy 13. dubna tohoto roku, kdy měl to povídání o tom, že všechny země, které nebo nejmenované státy, které útočí na české nemocnice, že by si to měli rozmyslet, protože nějak přijde americká odveta, tak ještě předtím ruské ambasády dostaly varování, že se chystá nová zpravodajská hra v prostoru Evropy proti Ruské federaci a opravdu se ukázalo, že je to hra, která je nastavená jednak na té straně jakési pomsty a odvety údajných ruských hackerů za odstranění Sochy maršála Koněva v Praze. Ale to není všechno. Další zpravodajská hra, nebo řekněme, nebo rozvinutí této zpravodajské hry spočívá v tom, že Rusko bylo obviněno, že se chystalo, nebo stále možná ještě chystá prý údajně provést atentát v České republice. To znamená politicky motivovanou likvidaci zvoleného výkonného politika na Praze 6. A co je důležité, že neexistuje proto žádný důkaz, ale co je daleko hrozivější, je, že nikdo z českých představitelů nad touto nehoráznou dezinformací nevyslovil dementi. A co je ještě horší, že mluvčí ministerstva zahraničí omlouvala tento článek, nebo zmíněný článek v Respektu, který toto přinesl, že
Ministerstvo zahraničí České republiky má ty informace, že opravdu před 3 týdny na ruzyňském letišti přistálo nějaké letadlo, ze kterého vystoupil ruský diplomat a nesl si nějaký kufřík a byl potom autem vyzvednut, které ho odvezlo na ruskou ambasádu. To znamená, přímo tisková mluvčí paní Štíchová tohleto jakoby nepřímo alibi poskytla tomuto článku z Respektu. Takže, jestliže ministerstvo zahraničí nepřímo, to je nepřímo samozřejmě, ale jestliže nepřímo podporuje a poskytuje alibi tomuto dezinformačnímu článku, tak to znamená, že to je součást zpravodajské hry. Protože to tvrzení znamená, že de facto Ruská federace je obviňována z mezinárodního terorismu na diplomatické úrovni, kdy diplomat je zaúkolován, aby prostředek k zabití politika přivezl do České republiky, aby se podílel na likvidaci nějaké politické figury. To je akt, pokud by to byla pravda, to je akt mezinárodní naprosto flagrantní agrese. To znamená, to by byl obrovský skandál. A podívejte se, a všichni se na to tváří, jakože se k tomu nemají důvod nějak vyjadřovat. A když se ruské velvyslanectví proti tomu ohradilo, že časopis Respekt šíří takovéhle protiruské agresivní a pomlouvačné články, tak ministerstvo zahraničí ČR Petříčkovo ještě se proti tomu ohradilo, že přece nikdo nebude omezovat svobodu tisku v České republice, že Respekt si může psát, co bude chtít. No, to je teda výrok za všechny peníze. A to z toho důvodu, že pokud by to byla pravda, tak to bychom my na Alternativě mohli taky psát, co bychom chtěli, ne? Že třeba přiletěl někde nějaký americký velvyslanec, přivezl jadernou bombu a chce ji odpálit někde proti nějakému ruskému nebo proruskému aktivistovi. Taky by to bylo šíření poplašné zprávy. Ale když tady tu poplašnou zprávu vyšle a vypustí Respekt, tak jako je ticho po pěšině. A proč? A jsme znovu od toho, dámy a pánové, jsme znovu u toho. Proč Respekt může takovouhle dezinformaci, která ohrožuje jednoznačně národní bezpečnost, obvinuje jadernou velmoc z pokusu o fyzický atentát v České republice. Jak je možné, že Respektu je to dovoleno, nikdo to neprošetřuje jako šíření poplašné zprávy a dokonce ministerstvo zahraničí skrze takové výroky tiskové mluvčí tomu dokonce dává alibi. Jak je to možné? No, protože Respekt patří domu Rothschild. Majitelem Respektu je to součást konglomerátu Ekonomie, která patří Zdeňku Bakalovi. No a Zdeněk Bakala je napojený na dům Rothschild. Dokonce příbuzenský. Na Rothschildovu rodinu. A tím je to dané, co je dovoleno Židovi, není dovoleno Gojovi. Tady ten příměr se tomu můžete dát. Proto, z tohoto důvodu. A někdo se na to dívá, jako že to je licoměrnost. To znamená, někdo někdy něco napíše na Facebooku a hned to prošetřuje policie, že někdo něco někde řekl, že to je poplašná zpráva a tohleto, že někde prostě nějaký migranti, že někoho obtěžovali a ono to nebyla pravda a že to je šíření xenofobie a tak dále a tak dále. To byly takové ty různé články, které byly na mainstreamu, že zase policie někoho prostě prošetřuje a tak dále. Ale když redaktor Respektu vypustí takovouhle kachnu, která obvinuje cizí velmoc z přípravy atentátu proti zvolenému zastupitelovi v Praze, tak nikdo to nepovažuje za šíření poplašné zprávy. Za to, že někde bude rozprašovaný nějaký ricin, prudký, a prostě nikdo to nepovažuje.
No co to je? No je to součást zpravodajské hry. Celé jednoznačně. Respekt má krytí politické. Kde ho kryjou? No, kryjou ho na ministerstvu zahraničí, tam ho kryjou. Kryjou ho tajné služby. Policie nic s tím nedělá, to znamená, to je taky krytí. Ondřej Kolář je schovaný, podepsal papír, že nesmí mluvit, podepsal mlčenlivost a je schovaný někde na neznámém místě, to znamená, je to součást krytí, ale i když je skrytej na neznámém místě, tak mu to nebránilo, aby před dvěma dny poskytl rozhovor televizi Prima, kde řekl, že nemůže mluvit, ale jediné, co může říct, je, že po něm jde nějaký Rus, který přijel do České republiky a chce ho zabít. Takže on nesmí o ničem mluvit, ale tohle to říct do televize Prima mohl. Takže to je co? No je to součást zpravodajské hry. Zcela jednoznačně. Nebezpečné zpravodajské hry. Takže znovu. Je to dovoleno kvůli tomu, že kdyby to napsal jakýkoliv, takhle, ne jakýkoliv jiný. Jo? Oni proč tady ty věci vycházejí v Respektu, je kvůli tomu, že Respekt patří Bakalovi a ten je nedotknutel. Dokonce jsem přesvědčen, že kdyby to vyšlo v Babišových médiích, kdyby to vyšlo v Lidovkách, nebo na iDnes, nebo na Novinkách, že tam by byl problém. Tam jsou totiž trochu jiné vlastnické struktury. Tam to není takzvaně zarytované. Tam to není tak jednoznačně, tak úplně jednoznačně pod zástěrou. Jo? Tam to tak není. Tam to není. Ale všechno, co je okolo Bakaly, je chráněno. Já vím, ale protože volající pokládají velice komplikované dotazy. Já prostě musím tady to vysvětlit. Lidé by potom říkali, jako, že se k tomu nevyjádřím. Takže takhle by to jenom velice jako zkráceně jako vysvětlil, nebudu to nějak jako protahovat a pustíme se do dalšího volajícího, pokud mám. Máme, hned ho jdu připojit. Tak, svobodný vysílač, dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, jako pozdrava. Prosím vás, zdravím vás, pánové, děkuji za vaši práci, co pro nás děláte, každopádně. Malý dotaz, nebo respektive dva dotazy. Bude to trošku od věci, nicméně budu navazovat na téma, které bylo řečeno ještě před pauzou. Zednářství, jo, a popřípadě politici u nás a jejich úrovně. Když třeba například Masaryk, nebo když bylo řečeno, že Zeman třeba má 33. stupeň, byli svědky, nebo museli se účastnit těchto zvěrstev v rámci třeba těch dětí a tyhle ty věci, dotaz jedna. Dotaz dvě, nároky na území, na planetě i pod planetou. Jo? Co je pod planetou? Jsou tam třeba i nějaké další civilizace? Jo? Nebo je tam tolik zlata, že kdyby se zjistilo, kolik tam zlata je, takže by třeba zlato nemělo mít takovou cenu, jako má? To jsou dotazy, které jsem chtěl jenom takhle. Děkuju, budu poslouchat. Dobře, děkujeme. Pravíme do Ostravy. Tak, VK. No já, to jsou velice vlastně těžké dotazy, jsou otázky vždycky minimálně na půl hodiny jedna. Tak je jenom velice krátce. Co se týče Miloše Zemana, Miloš Zeman není na 33. je na 31. Na 33. je Karel Schwarzenberg. To je důležité. Znovu, Miloš Zeman je na nižším stupni než Karel Schwarzenberg. Na nižší. To znamená, tam je systém nižší, prostě nižší systém zasvěcení. Pozor, tady zase je takové to nepochopení, že když je někdo na vysokém stupni, tak musel prostě projít těmi zvěrství a tak dále a tak dále. Pozor. To, aby jsme si zase... To jsou těžké dotazy, které se týkají několika různých věcí. Tyhle ty... Tato zmíněná zvěrstva, která se vlastně probírají tak trochu i v tom filmu v Majestic a tak dále, tak se týkají, pozor, kabalistických rytů. To něco jiného jsou zednářské rity. Zednářské rity mají trochu jiný systém zasvěcování. Ten
nebo to rozhodně ten pořád není o tom, bychom mluvili o nějakých zednářských rytech, to ani náhodou. Ale kabalistické ryty jsou rozvíjením oné hebrejské větve okultního řízení. Zatímco systém takzvaného zednářství je rozvíjení procesu řízení na bázi ilumináty. To znamená osvícenství. A abyste se v tom ještě více zamotali, ještě více do daleko hlubších a hlubších pohledů, tak ilumináty, tedy ono osvícenství a chápání jednotlivých procesů, může být buď po krevní linii, anebo po linii, říkejme, okultní, která, řekněme, využívá trochu jiné energie. To znamená, nejsou to krevní energie, ale jsou to jiné energie. Může to říkat mentální, materiální a tak dále. To znamená, jedna je krevní cesta, druhá je materiální cesta nebo energetická cesta. A proto kabal je takovým způsobem nebezpečný. Kabal je nebezpečná, protože krevní ryty jsou velice rychlé z tohoto důvodu, že se dokážete přímo spojit s nejvyšší entitou na nejvyšší úrovni. To znamená, vy vstoupíte do Bohemian Grove, vy začnete v podstatě postupovat v rámci tady těch seancí, o kterých se hovoří v Above Majestic, to znamená, jsou tady ty strašné rituály, pokud na to máte žaludek a vydržíte to. A za rok, za dva roky jste na vysokém stupni. U těch zednářských rytů to trvá třeba 20-30 let, než se dostanete na vysoký stupeň. Protože u těch materiálních cest je to mnohem pomalejší, nedochází ani v podstatě k tomu, že mnoho členů tam je pouze ze zištnosti, to znamená, oni se zastaví někde na nějakém 12. 13. stupni, tam se zastaví a dál už nejdou, protože o to nemají zájem, de facto nechtějí studovat, nechtějí se ponořit do hebrejských spisů, nechtějí odříkávat mantry, které potom otevírají v mozku některé filtry. To znamená, to už je trochu na bázi witchcraftu, to znamená čarodějnictví, ale kompletně kabala na vyšších stupních de facto používá úplně to samé, ale v zednářství se používají, řekněme, okultní teze a mantry odříkávání z hebrejských knih světla a temnoty zhruba někde od toho 14. 15. stupně zasvěcování. Teprve tam se dostávají do styku s těmi temnými entitami v rámci mantr. To znamená, oni používají kameny, používají různé energeticky silné artefakty, které získaly po celém světě, lebky slavných, kosti slavných lidí, různých světců. Vždycky, když někde zmizí nějaké kosti světců, tak většinou v tom mají ruce, nebo mají v tom ruce právě zednářské lóže, které potřebují tyto ostatky, protože jsou nabity silnou energií pro zasvěcování na vyšších zednářských rytech. Jo, z tohoto důvodu. Proto je třeba rozlišovat mezi krevní kabalistickou cestou a mezi materiální cestou, nebo řekněme energetickou cestou, kterou používá zednářství. Ale nahoře v podstatě je onen dům, to znamená ilumináty, a vy se k němu dostanete buď cestou přes energie, anebo přes krev. Jednou nebo druhou cestou. Každá si vybere tu svoji vlastní daň, ale tohle to je nedlouhý povídání. Co jsem jenom chtěl vysvětlit kvůli tomu, aby se ujasnilo, že tyhle ty děsivé věci, ty brutálně děsivé, se týkají krevních kabalistických okultních rytů. Jo, to je důležité, aby se rozlišovalo. Takže tak bych na to odpověděl a dáme prostor dalšímu volejci. Dobře, hned ho beru do vysílání. Dobrý večer, svobodný vysílač. Dobrý večer, já vás tam zdravím všechny ve studiu, Martine, tebe, Vítka. A chtěl bych říct tady VK, mně je jasný, že nás nikdo nebude šetřit, ale jestli tuší, jaké cekují pikle, když ti, co nás nenávidějí, nás nutějí a jakože jim jde o naše zdraví, co bude v těch vakcinách,
za koktejl. A jestli bude existovat potom nějaká bylinka, která by to mohla vyloučit nebo něco. Děkuju, budu poslouchat. Dobře, děkujeme. No, ty vakcíny budou samozřejmě, no, řekněme, připraveny tak, aby se změnila, řekněme, charakterová základna civilizace, to znamená, aby se u mužů snížila agresivita, to znamená schopnost odporu proti procesům, které jsou jakoby nežádoucí, nebo procesy, kterým chcete odporovat, tak protože to je závislé na hormonech v lidském těle, to znamená onen systém fight or flight, to znamená bojovat nebo utéct. A tenhle ten rozhodovací systém v mozku každého člověka je daný nebo je ovládaný z drtivé většiny a z 90% hormonem. To znamená, to je ta hormonální struktura. Adrenalin, to znamená ten to rozhodovací centrum, když začne nebo rozhodne se, že máte bojovat, začne se produkovat adrenalin. A když v podstatě přijde opačný signál, to znamená k útěku, tak se vlastně aktivuje pohybové centrum a veškerá krev se přesune do svalu, do nohou, to znamená k útěku. To jsou takové ty typické reakce mozku fight or flight. A tohleto de facto bude použito k tomu, aby i to, co probíhá třeba v jižních státech, v jižanských státech, to znamená, říká se, že Italové jsou horkokrevní, Španělé jsou horkokrevní, jdou demonstrovat hned a hned jsou v ulici a hned křičí proti něčemu, už se jim něco nelíbí. To je nežádoucí. To je nežádoucí. Proto je třeba tyto jižanské národy naočkovat, aby jejich agresivita se přeprogramovala. Z režimu fight, bojovat na flight, utéct, skrýt se, schovat se. To znamená nevykonávat odpor. Proto mě nepřekvapuje, že největší nákaza je právě v oné Itálii, kde je třeba naočkovat nejvíce lidí, aby prostě se agresivita Italů snížila, aby geneticky byli přeprogramováni, to znamená, aby jejich ochota demonstrovat, aby se snížila maximálně, to znamená řízení na páté prioritě. To samé vidíte ve Španělsku, Španělé, jaké tam mají problémy s virem a klasika. No, samozřejmě, no, i Američané, Spojené státy, že, tak také často vychází do ulic, to znamená, ještě navíc mají zbraně, tak je třeba zase naočkovat, aby lidi byli klidnější. A proto si všimněte, co říká v tom videu královna, že měli bychom se uklidnit. No, keep calm. To je přesně klasika, to znamená uklidnit se, to znamená nepoužívat ten režim fight, ale flight. Klasika. Naprosto zjevné, to znamená, oni vám nebudou dávat žádné vakcíny, aby vás ochránili, stejně ví, že nefungují, že to nemá žádný význam, i kdyby fungovaly za 2 roky, už stejně nemáte žádnou imunitu, musíte jít znova, kdybyste něco chtěli, ale jednou vám to napíchnou a zkrátka tím vám dostanou látky do těla, které zdaleka nemusí se jenom týkat ochrany proti nějakému viru, ale můžou mít za úkol měnit nějaké parametry třeba některých vašich orgánů ve vašem těle, to znamená, aby se chovali jinak za určitých okolností. Takže takhle bych na to odpověděl, no a dáme prostor dalšímu volici. Dobře, dobře, ale zatím teda to je s podivem, nemám tady teď, že by někdo volal, takže máme tady výzvu pro všechny, ať tedy kdo nevědí, já jsem to neřekl na začátku 3. hodiny, 720 739 492 je studio zde, dokladně na, tedy, vidíte, už je to tady, hned to beru, svobodný vysílač, dobrý večer. Dobrý večer, mám možnost vědět otázky? Jo, už jste ve vysílání, dobrý večer. Dobrý večer, prosím vás pěkně, chtěl bych 2 otázky. Ta první se týká serveru Tadesco, kde je celá řada jako velice zajímavých informací, které by vyzývaly až jako velice nadějně, jakože k
vysvícení dětem v Europe 2020 se předměnilo na operaci CES, kdy v noci za mimořádného stavu dochází k zatýkání kabalistů, satanistů, iluminátů, globalistů, zejména v Německu. A jde mi o to, jestli tyto informace tedy se zakládají na pravdě, nebo naopak jsou nepravdivé. Jsou tam uvedeny i fotografie třeba takového testa, který bychom mohli nazvat jako stroj řídících metrů, o průměru snad 12 metrů, údajně na nukleární pohon, který dokáže razit tunel v zemi, zároveň vysokou teplotou dokáže tu horninu přeměnit ve skovitou hmotu a tak dále. Jsou tam fotografie lidí, kteří jsou v červených botách, fotografie dětí, kteří jsou v klecích podzemních tunelech a kteří jsou údajně vysvobozovány bílými klobouky v rámci operace CES. Jestli toto jsou informace pravdivé nebo naopak informace nepravdivé a z jakého důvodu potom by byly stíhány jako nepravdivé informace. A ta druhá otázka je, se týká Billa Gatese, který jaksi je vyznavačem eugeniky a očkovací vakcíny prosazoval z důvodu depopulace lidstva, kdy vakcíny považuje za optimální zbraň hromadního ničení, kdy do lidí se naučujou látky, které potom budou způsobovat, že tyto lidé začnou masově hromadně umírat a nedojde ke zničení materiálních hodnot, vody, zemědělské půdy, jako by to bylo třeba při použití nukleárních zbraní. Jinak za všechno děkuji, přeji vám všechno dobrý 1. máje a budu poslouchat. Děkuji, na shledanou. Dobře, děkujeme, naslyšenou. Nuž, slyšeli jste to, pánové? Ono to bylo dost takové basové, nevím proč. No já jsem o to posluji, já jsem slyšel dobře. No jasně. První věc je, že já nesleduju cizí servery, já teda nemůžu se vyjadřovat k jiným serverům. Myslím Stadesko nebo Kadesko nebo jak, nevím. Tak nějak to bylo. Vy jste slyšeli název? Název? Přesně? Jo, Tadesko. O, je to server Tadesko, já vím, že existuje. Jo, jasně. Ne, opravdu, já nemám čas sledovat cizí servery. Já když tak se potom podívám, co se tam píše, ale proto se nemůžu vyjadřovat. Jako, a já ani zásadně, i kdybych třeba chodil na nějaké servery, tak zásadně se k jiným serverům nevyjadřuji. Pakliže to nejsou nějaké články, které na těch serverech vyjdou a jsou k tématu našeho pořadu. Jo? Tak potom, jako třeba ten zmíněný článek od pana Kundry z Respektu ohledně toho ricinu, jo? To je něco jiného. Ale neřešíme potom server, řešíme konkrétní článek. No a co se týče tedy dotazu toho druhého, to znamená ohledně Billa Gatese, znovu. Tady je nepochopení toho, myslím si asi zásadního, že tito lidé, kteří se dostali jako mladí procesům řízení, byli takzvaně vyvolení, protože pocházejí z židovských rodin, jak Bill Gates, tak Mark Zuckerberg a další, kteří to znamená ve svých mladých nutných letech vybudovali impéria, odkud se vzali peníze, nikdo to neřeší, jakože to přišlo samo, samozřejmě, že ne. Tito miliardáři neřeší, prosím vás, nějaké vyhlazování nějakých populací a neřeší otázky, já nevím, kontroly nebo říkají prostě people control. To je vůbec nezajímá. Pro Billa Gatese jsou tyhle ty záležitosti otázkou jeho členství v určitých organizacích, v určitých klubech, kdy on dostal úkol. To znamená, když jste členem nějakého zednářského ritu nebo kabalistického ritu, to už je jedno, tak dostanete úkol
pracovní úkol. To znamená něco provést, nějakou operaci. A čím na vyšším stupni zasvěcení jste, tím ten úkol je jednak náročnější a zároveň důležitější pro globalisty. To, co dělá miliardář Bill Gates, který by mohl ležet na pláži, nic nedělat, tak on plní úkoly. On nasunuje realizaci nového světového řádu a pomáhá realizaci na páté prioritě. A to, co vlastně dokáže tím, že prosadí myšlenku na zavedení takzvaných covid pasů nebo imunitních certifikátů nebo průkazů, tak je pouze kontrola pohybu lidí. Kontrola pohybu lidí pod záminkou potřeby chránit zdraví obyvatelstva. To je to, o co se jedná. Myslíte si, že oni jsou tak hloupí, že Bill Gates je takový hlupák, že on si myslí, že na variabilní a prudce mutující virus, jako je koronavirus, se podaří vytvořit stabilní a trvalou vakcínu? Proboha. Můžeme Billa Gatese považovat za, já nevím, iluzionistu, za člověka, který trpí přeludy, kromě toho, že je miliardář, ale tohleto rozhodně ví moc dobře, že nejde o žádný systém nějaké ochrany lidí a jejich zdraví a tak dále a tak dále. Protože jediné, co zatím je schované, za tím vakcinováním, které stejně nebude nějak fungovat, je právě ten kus toho papíru. Ten papír, ten COVID pass, to znamená ta imunitní karta, která bude sice taky papírová nebo plastická, ale bude hlavně elektronická. To je ten hlavní cíl, který on má prosadit. To znamená total control, totální kontrola nad světovou populací, aby všichni lidé ve svých mobilech povinně měli sledovací systém. Řekne se, COVID-19 tady bude s námi na pořád. Řeknou to na podzem. Se plánuje, že to řeknou. A proto všichni lidé na této planetě musí mít ve svém mobilním telefonu trackovací aplikaci. To je to, co dělá Bill Gates, to znamená total control. Totální kontrola nad civilizací. A to, že přidanou hodnotou budou potom nějaké vakcíny, které budou snižovat objem testosteronu u mužů, takže už nebudou tak agresivní a nebudou vyvolávat demonstrace. To znamená, budou se té islámské migraci v Evropě už se nebudou bránit, protože budou mít změněné hormonální struktury v těle. To znamená, nevystartují hned proti těm migrantům a budou se na to jenom koukat z okna a budou na to tupě zírat, znamená to tupé civění na ty migranty, jak oni si vykračují po ulici, mají 15 dětí a jim patří svět. Ano, přesně takhle. To znamená, to už bude jenom třešnička na dortu pro globalisty. Pro globalisty teď důležité získat kontrolu nad pohybem obyvatelstva. Všechno je to o kontrole pohybu. Zapomeňte na vakcíny, zapomeňte na léky, na léčiva. Všechno je to o tom, pod jakou záminkou donutit lidi, aby se nechali dobrovolně sledovat. A když ne dobrovolně, tak povinně, mandatorně sledovat. To je ten hlavní úkol Billa Gatese. Tohle to, když lidé pochopí celou strukturu a koncept a model nasunování nového světového řádu. Takže takhle by na to odpověděl, no a pustíme dalšího volajícího do vysílání, pokud máme. Máme, hned ho připojuji. Tak, svobodný vysílač, dobrý večer. No, dobrý večer. Jenom poprosím vypnout teď to rádio, jak to tam nejde. Dobrý večer, tady posluchač Tábora. Dobrý večer. Mám dotaz na pana VK. Nejdřív bych chtěl jako říct, aby to nebylo jako nějaký osobní útok. Já jsem moc rád za jeho informace, rád ho poslouchám. Dnešní pořad byl opravdu dobrý, výživný, ale chtěl bych
položit takovou otázku nebo nějaký jeho vyjádření, osobní postoj k tomu COVID-19, protože já tu jako sleduju ten vývoj té události vlastně od toho ledna, února, kdy začal psát ty první články, začal o tom mluvit, o tom nebezpečí v té Číně, o tom falšování těch mrtvejch, jak je to hrozně nebezpečný, že tam píšou tisíce a oni jsou to desetitisíce, já nevím co víc. Tak když to začalo u nás, tak vlastně ty turisti, co přijeli z Itálie, tam už začala epidemie, že jo, u nás zavřeli hranice, tak pan VK prosazoval prostě tvrdý postoj, jako v Číně úplně všechno zavřít, nepouštět lidi na ulice a tohle a tak dále. Takže prostě mně se zdá, že jste jako v tomhle směru trošičku pootočil. Povídám, jako říkám, neberte to jako osobní útok, že jste trošičku pootočil, když jste vlastně z toho neskutečně nebezpečného viru. Dneska jste se vlastně otočil, jo, já jsem v této situaci, nebo v této otázce toho koronaviru takový, taky nevím, kde je ta pravda. Jako nechci to zlehčovat z jedné strany a z druhé strany zase nechci dělat z naší vlády někoho špatného, když vlastně v první řadě byli dobrý, že to udělali tak rychle ty opatření. Dneska už se na ně začíná kydat hnu, že je to špatně a že to je všechno prostě nějaká hra a takhle, že na nás zase někdo hraje. Takže mně se zdá, že i pan VK v tomhle směru trošičku otočil, takže já bych chtěl tak nějak slyšet jeho vyjádření v tom směru, kde ty informace teda bere, jo, že to nějaký odstup těch třech měsíců, kdy... Jo, dobře, tak jo, takže, no, takže děkuji moc krát, díky, na shledanou, jo. Zdravíme taky do tábora, hezký večer. Jo, taky na shledanou. Tak nějak slyšet jeho vyjádření v tom směru. Jasně. No, děkuji za dotaz. No, tohle je důležité, já jsem rád za tady tu otázku, protože to je zásadně klíčové. Já jsem přinášel informace o události na základě informací z Číny. A v Číně, víte, jak to vypadalo. V Číně lidé padali na ulici a byly úplně narvané nemocnice. Vypadalo to jako apokalyps. Byl jsem naprosto přesvědčen a není důvod jakkoliv o tom pochybovat, že opravdu tam situace byla katastrofální, alarmující. Tam opravdu byly procesy řízení úplně zhroucené. To znamená tohleto. Kdyby se objevilo v Evropě, tak bylo nutné přijmout všechno opatření, zákazy vycházení, kompletní karantény, úplně absolutní, a lidi by vlastně chodili nakupovat podle čínského modelu, znamená jenom na ty vyhrazené časové sloty. Jo, to, co jsem v podstatě říkal, že by vláda měla zavést. Tak, omlouváme se. Že to, co by vláda měla zavést, tak by v podstatě mělo odpovídat tomu modelu v té Číně. To znamená, to byl muster, kde já jsem očekával, že stejné procesy, které probíhaly v Číně, se okamžitě překopírují do Evropy, včetně do České republiky. To jsem očekával. A podívejte se, a ono je to úplně jiné. A proč? A z jakého důvodu? V Číně probíhaly naprosto logické procesy, kdy umírali tisíce lidí a Čína to zapírala. To jsme viděli zcela jednoznačně. Dokonce na tom trackeru čínském byla omylem zveřejněna ta reálná skutečná čísla ve stovkách tisíc a to byla polovina února, dámy a pánové. To byly stovky tisíc na tom trackeru, jo, a oni to potom scenzurovali a asi na 16 hodin, to byl ten článek, jsme měli, jak unikla pravá skutečná čísla od čínských úřadů, od těch počtů mrtvých a nemocných, takže tam se ukazovalo, že ta nakažlivost je obrovská, je maximál. Ale když se podíváme na to, jak to vypadá v Evropě, jak to vypadá v Itálii, jak to vypadá ve Španělsku a jak to vypadá v dalších zemích, tak už to vůbec modelu Číny neodpovídá. Protože proč? Začaly přicházet informace, že v Evropě vypadají nemocnice úplně jinak než v té Číně. Úplně jinak. A jak? Jsou úplně prázdné, dámy a pánové. Což je diametrálně odlišná skutečnost od toho, co probíhalo v Číně v únoru. To znamená, že začali jsme zjišťovat, že ten koronavirus, který je v Číně, se neokopíroval do Evropy se stejným způsobem a se stejnými důsledky, jako probíhaly v Číně. V Evropě je to úplně jinak. A co je strašlivé, co je doslova brutální,
tak je to, že když lidé jdou kontrolovat nemocnice, jak to teda vypadá, ta krizová situace, tak zjišťují, že nemocnice jsou prázdné. Jsou prázdné, jak u vás v České republice, jsou prázdné i tady v Německu, jsou prázdné dokonce i v Itálii. No a v Itálii byste řekli, že přece tam mají takovou obrovskou krizi, že tam prostě přetékají prostě nemocnice, tisíci pacientů, že tam ani nemají kam skládat. A podívejte se, a oni jsou ty nemocnice v Itálii taky prázdné. To naprosto neodpovídá situaci, která probíhala v polovině února v Číně. Proto je třeba se dívat na koronavirus už ne jako na epidemii v téhleté chvíli, vzhledem k tomu, jaké procesy probíhají v celé Evropě, ve Spojených státech a dokonce už i v Rusku. To znamená ochoty těchto států vypínat své ekonomiky, aniž by to bylo reflektováno v reálném počtu stovek tisíc nemocných, kteří zaplavují nemocnice v jednotlivých zemích. Protože to zkrátka není pravda. Proto, o čem jsem přesvědčen, že kritická situace v Číně, která skutečně byla katastrofální, a to jste viděli na těch záběrech, plné nemocnice, narvané, umírající lidé, tak ta situace byla zneužita k urychlenému prosazení nástrojů nového světového řádu v Evropě, obecně v západní civilizaci, v Evropě a ve Spojených státech. Někoho napadlo, pojďme to použít pro urychlené nasunutí procesu NVO. Využijme to. Proto si všimněte, že ještě nikdo neumřel v České republice tehdy. A už vláda přišla a řekla, my od teďka zavíráme hranice, my zakazujeme školy, my zavíráme podniky, my zavíráme tohleto, prodejny, tohleto, tohleto, buďte doma, buďte budou. A všichni na to koukali s otevřenou hubou a říkali, co se stalo? Vždyť ještě nikdo neumřel. A to samé se okopírovalo do Rakouska, to samé se okopírovalo se do Německa, to znamená najednou všechny ekonomiky byly ochotné uzavírat své národní systémy a najednou začala lítat čísla. Tolik tisíc nakažených, krize, zůstávejte doma, děkujeme, že zůstáváte doma, tisíce. Ale když lidi šli do nemocnice, tam nula. Nic. Nikdo. Ticho po pěšině. Žádní hospitalizovaní. Nic. Jediní, kdo mají problém, staří lidé nad 80 let. To znamená, že to není model, který jsme viděli v polovině února v Číně. Proto já už nemůžu zastávat ten názor, že teď pojďme zavírat všechny podniky, všechny závody, pojďme udělat 100% karanténu, a abychom vlastně použili model Číny. Proč? Protože není proto důvod. Protože jsou jednoznačné důkazy, že v Evropě není model průběhu koronaviru, jako byl v polovině února v Číně. Nejsou v Evropě žádné plné nemocnice, žádné brutální výjevy padajících lidí na ulici. Ne, všichni se léčí doma, bez hospitalizace, na paralenu, pod peřinu. To znamená, tohle to není normální. Nepřišel tedy ten model toho viru, který by byl tak děsivý, že lidé musí zaplavit nemocnice a musí vytvořit krizi. To znamená, proto to, co se zdálo v polovině února jako skutečná nemoc, to znamená jako skutečná agresivní nemoc, tak po nějakých dvou prakticky třech měsících se ukazuje, že v Evropě je to jinak. V Evropě i ve Spojených státech byl tento proces využit k procesu nasunutí nového světového řádu. To znamená urychleného využití oné v uvozovkách covidové krize, aby lidé si nechali na sebe ušít dobrovolně obojky. To je právě ten důvod, proč už dál nezastávám ten názor, že by se měly používat čínské modely
na zvládání virové krize v Evropě, protože do Evropy čínský rozsah krize nikdy vůbec nedošel. Vidíme to ve všech nemocnicích, které jsou naprosto prázdné. Takže takhle bych na to odpověděl, no a dáme prostor dalšímu volajícímu, pokud má. Máme. Tak, svobodný vysílač, dobrý večer. Dobrý večer, to jsem znova já, ještě stále bude poslouchat. Mě to vytrvalo znova ještě jako reagovat na tu vaši odpověď, protože to, co jste odpověděl, tak zase evokuje další otázky. Jestli si myslíte, že tohle byla náhoda, že vlastně v té Číně to mělo takový průběh a oni toho pak jenom pouze využili, anebo ten vir je dělaný tak, že v té Číně, že je nějak uměle, mně to připadá, že ten vir je nějak uměle spouštěný, že v té Číně prostě to spustili naplno a v té Evropě prostě nějak jenom nás postrašili. Sám se říkal, že prostě se to objevuje i v místech, nebo jste psal ten článek, že se to objevuje i v místech, kde prostě nikdo nebyl a že je to šířený aerobně a tohle. Mně to všechno připadá prostě takový podezřelý, jo. Jako jestli to byla náhoda, jak se říkal, sám jste povídal, že jste věřil tomu, že to je epidemie v té Číně a najednou v Evropě ne. Takže teďka nastává otázka, jestli je to náhoda, že prostě to ne, tak bylo. Ne, nic jako náhoda, prosím vás, neexistuje. Vůbec slovo náhoda, můžu vám říct jednu věc. Slovo náhoda škrtně trestného. Jenom Vejka, děkujeme za naši otázku, abyste nemuseli vysvětlit. Pak je ten vir, ale říditelný, pak je ten vir uměle říditelný, pak ho musí někdo řídit a tu jeho agresivitu musí řídit. V tom případě. No, děkuji za dotaz. Jenom dobrý, velice rychle, abychom pustili dalšího volajícího. No, máme 5 minut, To, že to není náhoda, to samozřejmě není náhoda. Ten virus má nějaký naprogramované řízení, to znamená, spouští se za nějakých okolností a situací. A kdybych já to věděl, no tak to bych na to o tom napsal článek. Bohužel zatím nikdo neví, na základě čeho se v určité oblasti ten virus spouští brutálně a dramaticky a v jiných oblastech se spouští málo. Proč nenapadá děti? To už se asi zřejmě zjistilo, i když zatím nikdo to nechce říct nahlas. Je to kvůli tomu, že děti si vytvářejí imunitu pomocí T-lymfocytů, to znamená, nebo T-lymfocyty se tvoří v brzlíku, který mají děti a dospělí lidé už brzlík nemají, protože ten zaniká v dospívání. A v dospívání se imunita u člověka už potom generuje pomocí takzvaných B-lymfocytů z kostní dřeně. No a takže té lymfocyty dětí poskytují imunitu vůči koronaviru. To znamená, to je ten poznatek, který je asi už známý i, řekněme, lékařům, víceméně ti, kteří se odváží to takhle nazvat. No ale to znamená, že ten virus nějakým způsobem byl modifikovaný, aby nenapadal děti. A teď se můžete zamyslet nad tím, proč. Aby děti přežily. Protože je někdo potřebuje. A tím bychom se vrátili k tomu tématu předchozímu kapal. To znamená, to už je s velkým přesahem, na to nemáme čas, takže takhle bych to jenom uzavřel, no a pustíme dalšího volajícího. A poslední posluchač, který je nachystaný. Jo, dobrý večer, svobodný vysílač, tak můžete. Dobrý večer, otázka na pana VK, jestli by se mohl vyjádřit k plánovanému setkání Jalta 2, Putin, čínský prezident a Trump. Je to plánováno na 8. až 10. května. Děkuju. Dobře, děkujeme. No. Já jsem se o tom slyšel. Rozdělování sfér moci. Rozdělování sfér moci a já z toho nemám moc velký pocit, protože tohleto je proces rozděluj a panuj, to znamená globální dohoda. Dohoda o rozdělení řekněme, na nějaké trojmezí. Trojpólí asi, nebo na tři póly, takhle bychom se mohli prostě domluvit, že asi takhle to bude myšleno a já mám pocit, že Rusko se úplně izoluje od Evropy, zcela rezignuje na procesy Evropy a vymíní si na Spojených státech, že Ukrajina, Gruzie a nejbližší země okolo Ruska se nestanou členy Severoatlantické aliance. Spojené státy výměnou za to uznají Krym jako součást Ruské federace a Evropa spadne do vlivu a teď. Prostor Trojmoří do vlivu Spojených států amerických.
To znamená pobaltské země, Polsko, Česká republika, Rakousko, Slovensko, Maďarsko, Bulharsko, Rumunsko, Chorvatsko, země Balkánu a především Severní Makedonie. To znamená ten prostor Trojmoří bude pod vlivem Spojených států. Zbytek Evropy bude pod vlivem Číny. To znamená tady Německo, západní Evropa a tak dále. Je to nejenom můj názor, takhle o tom hovořil teď před několika dny Paul Craig Roberts. Úplně stejně, má na to stejný názor, což teda by byla potom tragická zpráva, tragická informace, ale zcela logická pro procesy, které probíhají v České republice okolo Kováře, okolo Koněva, okolo Ricinu, potom by to dávalo všechno smysl. Česká republika se dostane do exkluzivní sféry vlivu Spojených států. Exkluziv. Natrvalo. To znamená, pokud by k tomu došlo, to by byla tragédie. Naprostá totální tragédie. Na straně druhé by to vytvořilo jakýsi stav uklidnění, že by přestala hrozit taková ta ostrá, řekněme, válka na šesté prioritě, to znamená, to by bylo zažehnáno, to znamená rozdělení sfér vlivu by bylo dané, došlo by k obnovení jakéhosi bloku, ale prostor Trojmoří, který by ovládali Spojené státy, by byl blokádou, který by bránil spojení mezi západní Evropou pod vlivem Číny a mezi Ruskem, které bude zřejmě podle této dohody zcela izolováno od Evropy. Za tu výměnu té dohody, že tedy nedojde k nasunutí NATO do Gruzie a nedojde ke vstupu Ukrajiny do NATO výměnou za tyto dohody. To znamená, Ukrajina by se teď co? Co by se stalo s Ukrajinou? Ukrajina by se zpátky dostala do vlivu Ruska. Zcela jednoznačně. A myslím si, že to by vyhovovalo Rusku i za tu cenu, že by Rusko se zcela zbavilo kontroly nad zbytkem vlivu celé Evropy. To znamená, dovedu si představit uvažování Vladimira Putina. Mít znovu pod kontrolou Ukrajinu, kontrolovat přes Zelenského a jeho slabou vládu procesy na Ukrajině, vyřešit krizi na východě Ukrajiny, dosáhnout mezinárodního uznání Krymu jako integrální součásti Ruské federace a výměnou za to Rusko se nebude dále angažovat v amerických plánech na vojenskou dominanci v zemích takzvaného Trojmoří v Evropě. To by znamenalo potom jediné ze strany Ruska vyslání signálu zelená pro nasunutí amerických základen do zemí ve střední Evropě, vytvoření vojenských základen v České republice, na Slovensku vojenských leteckých základen Mošnov, na Slovensku Sliač. To znamená, to, co je všechno v plánu, zatím jenom na papíru, by bylo realizováno. Protože Rusko už by tomu nebránilo. Politicky ani vojensky nějak. Proto jakákoliv další Jalta, jakékoliv další setkávání bude mít za úkol pouze přepsat výsledek, řekněme, mocenského rozložení po druhé světové válce a tehdy ty procesy garantoval slovanským národům Josef Stalin. Teď slovanským národům v Evropě nebude nikdo garantovat vůbec nic. To je ta tragédie. Nedovedu si představit, že by někdo něco garantoval slovanským národům ze strany Američanů, no to úplně totálně zapomeňte, a že by něco si vymiňovali nějací partneři, že vy musíte zachovat třeba právo občanů slovanských zemí na to, aby se mohli rozhodnout, že já nevím, nepůjdou do tady toho, nebo do tady toho a tak dále, tak dále. To nebude prostě reflektováno v žádném případě. Proto nemám vůbec žádné jako dobré
představy o tom, jak asi může dopadnout nová Jalta. Bude to kšef, který bude jako někomu vyhovovat v tom ohledu, že každý za to něco dostane, jak Čína, jak Rusko, tak Spojené státy, ale problém bude v tom, že ty země, kterých se to bude týkat, se dostanou do sféry nějakého vlivu, který bude nadále už prostě v dikci některé z těchto trojice mocností. A nic s tím neudělají. To znamená, Ukrajina s tím taky nic neudělá, země Trojmoří s tím taky nic neudělají, no a tady západní země pod vlivem Číny také s tím nic neudělají. Takže takhle bych to ukončil, máme 22.04. Já doufám teda, že se vám dnešní povídání tak nějak v rámci možností líbilo, že jste se dozvěděli nějaké další informace nad rámec tedy těch článků, které jsou na Aeronetu, že jsme to trochu rozšířili. No a rozloučíme se společně, já se rozloučím s tebou, Vítku, i s tebou, Martine, no a se všemi čtenáři a posluchači se uslyšíme opět za týden po 19. hodině v pátek a opět probereme aktuální témata z domova i ze světa. Takže pro tuto chvíli vám přeji krásnou dobrou noc. Já jenom nakonec takové drobné odlehčení v rámci té schůzky Jalta 2 čínského prezidenta Xi Jinpinga, ruského Vladimíra Putina a amerického prezidenta Donalda Trumpa. Máme exkluzivní informace, že by se tohoto setkání tří největších velmocí světových mělo zúčastnit i Pavel Novotný jako čtvrté velmoci z Prahy 6, ale to nemáme ještě potvrzené. Tak, já se se všemi taky loučím, VK, díky. Měj se hezky, Martine taky, milí posluchači, děkujeme, že nám zachováváte přízeň, že šíříte naše pořady. No a my se budeme těšit příští pátek znovu opět s šéfredaktorem portálu Aeronet.cz panem VK na další pokračování, další informace. Hezký večer. Tak, tak, tak. Děkujeme, dámy a pánové, naslyšenou a samozřejmě v lepších časech i tedy naviděnou, ať může pokračovat hned ta meditace, takže jenom se rozloučíme a dobrou noc. Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.